Tak hezké odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Jsme moc rádi, že se podařilo ještě před Vánoci zorganizovat toto setkání. Jehož cílem je si říct novinky, které pro tento školní rok máme připravené v rámci přijímacích zkoušek na střední školy. Budeme tomu věnovat zbytek dnešního odpoledne. Nejdříve bude prezentační část a následně bude prostor pro diskuze, které bývají bohaté, tak se těšíme i na tu dnešní. Chtěli bychom poděkovat zřizovateli Magistrátu hlavního města Prahy, který pomohl zařídit tento sál. Já se jmenuji Klára Bezděková a jsem z Národního pedagogického institutu. Ten většinou znáte s tím, že vám nabízíme kurzy pro pedagogické pracovníky nebo pro ředitele škol. Tentokrát jsme tady v pozici organizátora této akce, aby všechno běželo hladce. Tak chtěla bych ještě upozornit na to, že se dnešní setkávání nahrávají, protože chceme mít ve finále sestříhaný záznam, který bude k dispozici i těm, co nemohli přijít. A zároveň je toto setkání streamováno i pro ty, kteří se na nás dívají teď online. Ráda bych vám představila naše kolegy, kteří se ujmou prezentace. Paní magistra Térová, která je z odboru, který má na starost střední školy, ta ponese velkou část prezentace. Pak je tady pan ředitel právního odboru Vítězslav Němčák, jeho kolega Jan Fiala a nikoli však poslední významem ředitel Cermatu Miroslav Krejčí. Tak kolegové mají dnes za sebou již dvě takováto setkání, takže toto je třetí a mají den dlouhý od 8 do 6 prezentačně. Takže provedou nás celým programem a veškerými legislativními změnami. Tak hezké odpoledne, vážené kolegyně, vážení kolegové. Děkuji vám za ministerstvo školství i Cermat, že jste se dneska v tak hojném počtu dostavili si s námi vyslechnout a vyjádřit si vzájemně podporu k tomu systému, který jsme pro vás od 1. ledna 2024 připravili. Já se pokusím v té prezentaci vysvětlit, že jsme při přípravě tohoto informačního nového systému mysleli snad na všechny zúčastněné strany, které do procesu vstupují, a pokoušeli jsme se myslet na to, abychom ten systém nestížili nikomu z vás, abychom ho pokud možno zlevnili, zjednodušili, a na tomhle místě se snažím říct, že pojďme to společně ten první rok, možná ještě druhý rok, přežít. A pak věříme, že se to opravdu zažije a že elektronické podávání přihlášek a jejich vyhodnocování nám všem zjednoduší život a pomůže sklidnit tu situaci, která tady v těch předchozích letech v rámci přijímacího řízení nastala. Ale než úplně začnu, tak kromě poděkování vám bych také chtěla poděkovat organizátorům tohoto dnešního setkání, které bylo hodně narychlo. Podařilo se v velké množství oslovených ředitelů a výchovných poradců ze základních škol k nám dostat. Vás, ředitelů středních škol, ať už jste tady prezenčně nebo nás sledujete online. Takže Národnímu pedagogickému institutu i Magistrátu hlavního města Prahy moc za tohleto děkujeme, protože vám ty informace chceme předat ještě do Vánoc, abyste pak měli chvíli klidu. V rámci toho legislativního procesu s radostí můžeme oznámit, že 29. listopadu, jak už jistě všichni víte, novela školského zákona, která nám to ukotvuje, prošla Senátem České republiky a teď už čeká jenom na podpis pana prezidenta, který by měl být podle našich tajných zdrojů příští týden. Zároveň už legislativní radou vlády prošla i prováděcí vyhláška o přijímacím řízení, která už se finalizuje, nebyly k ní žádné zásadní připomínky, takže věříme, že i ta společně s podpisem pana prezidenta k zákonu nám ve sbírce zákonů vyjde a budeme ji mít jako dárek pod vánoční stromeček. Takže legislativa je na tenhle proces připravena. My se snažíme být na ní připraveni a pokoušíme se na ní připravit i vás.
Ještě jedna věc se nám podařila, která mě udělala radost, a to, že minulý týden se nám ten elektronický systém podařilo napojit na registry obyvatel a také registr cizinců, aby jsme ten průběh toho přihlašování co možná nejvíc zjednodušili i rodičům, ale o tom budeme mluvit o chvilečku později na nějakém dalším slajdu. Já ještě než překliknu na další slide, kdy už byste mohli mít nějaké první dotazy, tak vás poprosím, abyste si dotazy pamatovali. Určitě bude velký prostor na to vám všechny dotazy zodpovědět, pokud vám na ně neodpovíme již v průběhu té prezentace, protože na předchozích setkáních se nám stávalo, že na u pátého slajdu jste se nás ptali na něco, co jsme potom vysvětlovali třeba na desátém slajdu. Takže vydržte, dělejte si poznámky, neopisujte zbytečně zásadní věci z té prezentace, zejména ty termíny, protože prezentace vám bude zaslána i se všemi těmi termíny, takže opravdu poznamenávejte si jen to, na co se nás chcete zeptat. Na začátku shrnu hlavní principy, proč jsme to vlastně všechno dělali. Potom předám slovo panu řediteli Krejčímu, který vám vysvětlí fungování toho nového systému, jelikož on musí nás opustit, a ne navždy, ale jenom dočasně, ještě dřív, než naše setkání skončí. Takže až pan ředitel Krejčí vysvětlí principy toho systému, tak potom zase já dál budu pokračovat v tom věcném a legislativním pohledu na celé přijímací řízení. Jak už jsem naznačila, jedním z těch hlavních principů je tedy vybudování nového elektronického systému, který má několik funkcí a několik výhod. Já začnu tou, kterou vidí ministerstvo jako velmi důležitou, protože do dnešních dnů jsme neměli komplexní informace o všech uchazečích, kteří se do středních škol hlásí. Doteď jsme měli informace o uchazečích do maturitních oborů a potom o žácích, kteří nám nastoupili do prvních ročníků. A to mezi tím jsme neměli podchycené, ale díky tomuto jednotnému informačnímu systému my budeme vědět o všech uchazečích, jak do talentových oborů, tak do maturitních oborů, tak i do nematuritních oborů, ve všech kolech přijímacího řízení, a až tahle ta komplexní čísla po uzavření přijímacího řízení budeme moct porovnat s matrikou, kterou nám vy střední školy dáte ke 30. září, tak se nám možná odkryjí problémové regiony, problémové školy, na které budeme umět mnohem lépe cílit nějakou podporu, když zjistíme, že buď tam uchazeči vůbec neuspívají, anebo že se nám ani do těch středních škol nehlásí. Takže kromě mnohých dalších výhod, o kterých bude mluvit pan ředitel, tak je ta výhoda i, že Česká republika bude mít tato data. Rozšířili jsme v rámci nového systému možnost podání až 3 přihlášek do netalentových oborů. Pro talentové obory vzdělání stále zůstáváme na 2 přihláškách, protože je nám jasné, že vykonat talentové zkoušky při několikanásobném počtu zvětšeném uchazečů by bylo téměř nereálné. Nechceme komplikovat život těmhletěm oborům vzdělání a ponecháváme tedy pro talentové obory vzdělání 2 přihlášky, ale rozšiřujeme o 1 přihlášku možnost pro netalentové obory. A říkám, prozatím rozšiřujeme možnost o tu 1 přihlášku. Ten systém určitě bude umět zvládnout, rozřadit i více přihlášek. Ale my primárně nechceme zamezit konání školních přijímacích zkoušek i v těch oborech, kde to potřebujete. Kdybychom vám teď tam poslali 10násobný počet uchazečů, tak bychom se báli, že úplně od školních přijímacích zkoušek opustíte, že zůstanete jenom na jednotné zkoušce, byť to jsou obory, které je naopak potřebují pro to správné rozřazení a pro to vybrání správných uchazečů pro další studium. Takže pokud to zvládneme se 3 přihláškami, můžeme se zamyslet i na jejich případné navýšení.
Samozřejmě s tím, že bude víc přihlášek a budeme potřebovat rozřazovat uchazeče jednotně, tak se nám změní některé termíny v tom přijímacím řízení, ke kterým se v té prezentaci podrobněji pak dostanu. Stále zůstanou zachovány dva pokusy pro vykonání jednotné přijímací zkoušky pro uchazeče, kteří podají dvě přihlášky do maturitních oborů. Na tomhle tom se nic nemění. Co se ale mění, je to, že budou moct konat dvakrát jednotnou přijímací zkoušku i ti uchazeči, kteří podají přihlášku pouze do jednoho oboru vzdělání. Primárně to budou z mého pohledu uchazeči, kteří doteď by normálně podali jenom dvě přihlášky do oboru vzdělání s výučním listem, protože by se třeba obávali nebo nebyli tak sebejistí, že mohou být přijati i do maturitního oboru, tak rozšířením na tři přihlášky věříme, že se o to pokusí, že to prostě zkusí i ostatní žáci a byla by škoda, aby si potom sebou nesli nebo nedostali vlastně lepší výsledek ze dvou, neměli tu možnost. Takže i tito budou konat jednotnou přijímací zkoušku dvakrát a rozhodovat se bude na základě jejich lepšího výsledku. Stejně tak jako uchazeči třeba do víceletých gymnázií, kteří to také třeba jenom jednou zkusí. Takže ty dva pokusy tudíž teď budou mít úplně všichni. Tak a školní přijímací zkoušky, které doteď byly v rozsahu 14 dnů, nebo talentové zkoušky, které byly v rozsahu 14 dnů, umožníme na základě kumulace těch zkoušek do jednoho stejného období, ne v rámci 14 dnů, ale rozšiřujeme toto období až skoro na měsíc a půl. Na dalším slajdu je další princip, kterého se ze všeho nejvíc bojí uchazeči a možná i výchovní poradci ze základních škol, jak vysvětlit tu takzvanou prioritizaci pořadí oboru vzdělání na přihláškách. Takže já tady na tomhle místě, zejména tedy těm základním školám, zkouším říct, že vysvětlovat nebo doporučovat jim jakékoliv taktizování tady není úplně tak na místě. Že pokud by taktizovali a dali na první místo do přihlášky třeba učební obor, ve kterém by téměř s jistotou měli šanci na přijetí. A na druhé nebo třetí místo si dali tu svoji vysněnou průmyslovku nebo gymnázium. A nakonec dospěli k tomu, že vlastně uspěli ve všech těch třech oborech vzdělání. Tak ale systém by se podíval na jejich první prioritu. A ve škole, kam si dal první prioritu, to jest na ten obor vzdělání s výučním listem, uspěl, tak ho tam přiřadí a na žádné další přihlášené obory vzdělání už koukat nebude. Takže i když by teoreticky na té průmyslovce na druhém místě uspěl a mohl být přijat, tak se k němu ten systém vůbec nedostane. Takže říkám a budeme říkat, že teď od letoška netaktizujte a do přihlášek pište pořadí těch oborů vzdělání podle svého srdce, kam skutečně chcete být přijat nejvíc nebo o trochu míň a případně až na třetí místo tam dejte nějaký záchytný obor vzdělání, kde máte jistotu toho přijetí téměř 100%. Takže to je ta prioritizace, která je strašně důležitá a která záleží zejména na těch základních školách a rodičích, jak to pochopí. Vy už jenom dostanete přihlášky s prioritizovanými školami a budete podle toho konat. Dalším principem, který se změnil, je princip druhého kola přijímacího řízení. Ta bezbřehost, která nám asi nejvíc škodila v těch letech předchozích, to, že rodiče ještě než znali výsledky prvního kola a nečekali na odvolání, začali obíhat všechny školy, které vypisovaly druhá kola přijímacího řízení a dávali 30 přihlášek a pak se rozhodovali, jestli když byli obratem přijati na školu ve druhém kole, ale přitom vlastně dostali i pozitivní výsledek z toho prvního kola na základě odvolání, tak to nám asi přinášelo jako největší starosti a pro vás největší stres a pro rodiče to největší mediální zviditelnění, které opravdu nechceme a o které nikdo nestojí.
Takže druhé kolo přijímacího řízení dáváme do systému, bude začátek stejný, podání přihlášek stejné, výsledky stejné, ve stejný den, čili všichni se dozví, protože to bude s elektronickým systémem, stejně jako v prvním kole, v jeden den, kam byli nebo kam nebyli přijati. Zároveň s tím ale do druhého kola umožňujeme podat pouze 3 přihlášky, protože si nemyslíme, že by jich bylo potřeba víc, jelikož doufáme, že v prvním kole se nám rozřadí zhruba 80% uchazečů. Ale politickým rozhodnutím bylo stanoveno, že i ve druhém kole přijímacího řízení je povinnou součástí kritérií výsledek jednotné přijímací zkoušky. A to úplně ve stejném poměru, v jakém to je v tom prvním kole, aby nedocházelo k obcházení toho prvního kola k vykonání jednotné zkoušky. Takže druhé kolo bude opravdu velmi podobné tomu prvnímu, pouze s tím rozdílem, že se tam již nebude konat jednotná přijímací zkouška a kdo se bude chtít hlásit do druhého kola na maturitní obor, tak si bude muset v uvozovkách přinést výsledky jednotné zkoušky z toho prvního kola. Další relativní novinkou, která v tom systému je, je termínově nový systém vzdání se práva na přijetí. Uchazeč, pokud nebude chtít být přijat na školu, kterou mu určí a do toho oboru, který mu určí systém a bude to chtít zkusit do druhého nebo jiného dalšího kola přijímacího řízení, tak samozřejmě bude mít právo vzdát se toho přijetí v tom některém předchozím kole, nebude tam muset nastoupit, když tam skutečně nechce. Bude ovšem riskovat, že bude procházet dalším kolem přijímacího řízení s nejistým výsledkem, bude nebo nebude přijat. No a na třetí a další kola přijímacího řízení, tam už opravdu doufáme, že budou stovky nebo velmi malé řádově tisíce uchazečů, protože se nám dostanou v podstatě do hlavních prázdnin, ale zase jsme museli ponechat nějakou šanci, aby se nám do střední škol mohli přihlásit ti, kteří byli dlouhodobě nemocní a třeba v době konání jednotných přijímacích zkoušek je skutečně nemohli vykonat. Nebo takoví uchazeči, kteří se nám do České republiky ze zahraničí vrátili až po prvním nebo po druhém kole přijímacího řízení, když třeba skončil pracovní poměr rodičům v tom zahraničí. Takže třetí a další kola budou ve stejném gardu, jako byly teď, a budou v podstatě neomezená, ale ještě k tomu podrobněji budeme mluvit. Tak a teď, protože potřebujeme dát prostor i panu řediteli, než nám odejde, tak podrobnosti k oboru vzdělání s talentovými zkouškami si necháme až po systému a předám slovo panu řediteli, který vysvětlí systém. Dobrý den, já se omlouvám za tuhle nestandardní komplikaci, protože mám povinnosti, že musím být v 17 hodin v Poslanecké sněmovně a nepodařilo se mi z toho vyvlíknout, tak musíme tady trošku improvizovat. A já předskočím s tím popisem systému Štěpánku Térovou, která vám vysvětluje komplexní legislativní proces. A budu se to snažit maximálně zkrátit, aby tady byl prostor i pro vaše dotazy na mě a ty technické věci vám nemuseli se snažit vysvětlovat kolegové, kteří to nemají ještě tak v povědomí, protože to jsou věci, které se teprve připravují, tak to ani nemohou všechno detailně znát. Vezmu to z pohledu vašeho, to znamená, co se začne dít v lednu z pohledu ředitele střední školy. Podle zákona nejpozději k 15. lednu vám musíme spustit systém, bude se jmenovat DIPSY, digitální přihlašovací systém, poběží na doméně DIPSY.cz, správně to má být první měkké, druhé tvrdé, ale ať se dá jakákoliv kombinace I a Y, tak vždycky skončíte na té správné stránce. Hlavní odkaz bude na infowebu přihlášky na střední.cz, tam bude proklik na tenhle přihlašovací systém samozřejmě.
Vy jako ředitelé do toho systému vstoupíte loginem z Certisu. Ten login, co máte do Certisu, tak použijete i do DIPSy. Vstoupíte tam jak vy, tak vaši asistenti, pokud máte zařízeno více loginů. Pokud se přihlásíte na více než jednom počítači, tak na všech počítačích půjde pracovat paralelně i pod tím jedním vaším loginem. To na úvod. Od 15. ledna podle zákona, reálně to pustíme, myslím si, o týden dřív, vám dáme k dispozici první vstup do systému DIPSy a budeme tam od vás potřebovat, abyste tam vložili údaje o oborech, které budete vypisovat. Nabídnou se vám tam všechny obory, které máte zapsané ve školním rejstříku a každý z těchto oborů budete moct ještě rozdělit na více řádků podle zaměření ŠVP, případně například sportovní gymnázia podle sportů, které mají. Některé školy to budou moct rozdělit i podle lokality, pokud jedna právnická osoba provozuje reálně více škol. A ke každému řádku přidáte kapacitu, kolik dětí budete přijímat v prvním kole. Toto číslo po 31. lednu už nebudete moci snížit, ale budete ho moct až do posledního dne, do května, zvýšit, pokud z jakéhokoliv důvodu se rozhodnete, že naberete více dětí. Vedle počtu dětí a jednotlivých oborů, po vás budeme chtít i čísla, kolik zvládnete dětí obsloužit při JPZ-ce. Nebude to přes počet dětí, bude to přes počet učeben, abychom dokázali zohlednit i děti z PUP. A budeme se snažit vám potom neposlat víc dětí, než kolik zvládnete. Takže nám zadáte číslo, kolik učeben máte s plnou kapacitou, 15 až 17, kolik učeben máte s nižší kapacitou právě pro ty děti z PUP. Zároveň nám tam vložíte svoje kritéria přijímacího řízení, která máte vyhlášené, to znamená uploadnete tam PDF-ko, které bude na tom jednom místě dostupné rodičům od všech škol. A zároveň ještě tam nadefinujete, jaké přílohy jsou za vás povinné jako součást přihlášky. Kdo budete chtít doložit prospěch, zaškrtnete, chceme doložit prospěch. Kdo máte potvrzení od lékaře, zaškrtnete potvrzení od lékaře a budete si tam moct nadefinovat i své volitelné přílohy, pokud máte nějaké nestandardní. To je všechno, co vy budete muset udělat v lednu. Upozorním, že co řádek jako školobor, ať už ten základní nebo ten rozdělený, tak to bude jedna výsledková listina v květnu. Když si jeden obor rozdělíte na dvě zaměření ŠVP a každému dáte svoji vlastní kapacitu, kolik dětí nabíráte, tak ke každému tomuto řádku s tou vlastní kapacitou dostanete jeden nezávislý seznam rozdělení výsledků v květnu. Je potřeba, aby do toho 31. ledna bylo všechno v systému zadané a od 1. února už nemůžete přidávat další obory pro první kolo a nemůžete snižovat kapacity. 1. února mají, to je první den, kdy rodiče mají možnost podat přihlášky. Asi už všichni víte a kolegyně se potom k tomu dostane detailně, existují tři způsoby podání přihlášek. Jedna je plně elektronická s ověřenou identitou, kdy se rodič přihlásí přes bankovní identitu, mobilní klíč e-governmentu nebo jinou možnost ověřeného přihlášení, podá tu přihlášku plně elektronicky a vám se ten samý okamžik, kdy rodič odešle, tak se vám objeví v systému DIPSy a vy uvidíte, že tam máte tuhletu přihlášku. Druhá varianta je takzvaná hybridní, přesněji řečeno podle legislativy výpisem z informačního systému. To je varianta, kdy se bude vše vyplňovat v informačním systému, ale bez jakéhokoliv přihlášení. Rodič tam vyplní údaje o sobě a o dítěti, což
v elektronickém nebo v ověřeném režimu nebude muset dělat, to se vyplní všechno za něj, a v tom hybridním to bude muset vyplnit. Vybere školy ve správném pořadí, jak si zvolil první, druhou, třetí prioritu. Vysvítí se mu tam, jaké přílohy, která škola potřebuje nebo požaduje. Bude tam moct nahrát fotky nebo skeny těch příloh a uloží tu přihlášku do systému. Tím to nekončí, ale přijde mu na mail a objeví se mu na monitoru PDF-ko 1A4, které musí vytisknout. Vytiskne tu 1A4, kde budou základní údaje o něm, o dítěti a o školách, na které se hlásí, 1-3, respektive 1-5 škol v případě talentovek. A tento papír musí podepsat ručně tužkou a doručit vám ho fyzicky na školu, bez příloh. Vy, když dostanete tento zjednodušený výpis nebo zjednodušenou přihlášku, tak v rohu tento výpis bude mít 8-místný alfanumerický kód anebo čárový kód, takže buď naskenujete čárový kód nebo opíšete 8 znaků do DIPSy a objeví se vám ta plná elektronická přihláška, včetně všech elektronických příloh, a vy nic jiného nepřepisujete. Tímhletím krokem jste si zařadili mezi ty plně elektronické přihlášky i tu hybridně podanou. Poslední možnost, jak podat přihlášku, je papírová verze, klasická papírová přihláška se všemi přílohami. Bohužel tím, že budeme potřebovat mít v systému všechny přihlášky, i ty papírově podané, tak někdo musí ty papírově podané přihlášky přepsat do systému. Samozřejmě, jak jinak, tím, že jste účastníci správního řízení, tak černý Petr padne na vás na střední školy, ale snažili jsme se vám pomoct, jak nejvíc to šlo. To znamená, nepřepisujete všichni všechny přihlášky. Přihlášky z papírové verze přepisuje ředitel první prioritní školy a to přepisování bude probíhat tak, že opíšete rodné číslo dítěte. Tím se vám objeví všechny informace o dítěti a o jeho zákonných zástupcích. Jenom si potvrdíte, že ho přihlášuje zákonný zástupce a zapíšete tam 3 školy z přihlášky jako první, druhou a třetí prioritu. Bude tam fulltextové vyhledávání, takže to bude velice snadné a velice rychlé, jak vybrat tu správnou školu a správný obor. Tímto přepisování končí. Přílohy neřešíte, přílohy nevkládáte do systému. Ty máte všichni ve své papírové podobě a systém je k ničemu nepotřebuje. Následně ředitelé, co mají ty uchazeče na druhém a třetím místě, tak si zkontrolují nebo zkontrolujete, že máte v ruce stejnou přihlášku, jako je ta zadaná v systému. Konkrétně, že na ní máte stejné školy, stejné obory ve stejném pořadí. Kdyby tomu bylo jinak, tak to zadáte jako druhou přihlášku. V systému se sejdou 2 přihlášky k jednomu dítěti, vznikne automatický stav konfliktu a všichni ředitelé všech škol se dozvíte, že je u tohoto uchazeče problém a musí se to vyřešit s rodiči. Jakmile na konci února budeme mít všechny přihlášky v systému, tak na Cermatu v systému proběhne proces rozdělení žáků na školy k JPZC. Doteď platilo, že na první termín nebo na první školu šli na termín A na JPZ-ku, na druhou školu šli na termín B na JPZ-ku. Teď máme termíny 3, ale školy máme 3, ale termíny JPZ-ek zůstávají 2. Takže musí se nějak určit, které dítě půjde kam skládat JPZ-ku. Na to neexistuje algoritmus. Když budou rodiče podávat přihlášku, tak nedokážou zjistit, na jakou školu půjdou dělat JPZ-ku. Bude se to určovat nejspíše 1. března, tak, že Cermat to rozdělí a vám, ředitelům středních škol, dá seznamy, kteří uchazeči přijdou, který termín na vaši školu. Rozdělovat to budeme podle několika kritérií. První kritérium je
že se budeme snažit neposílat děti na zbytečně vzdálené školy. Když pražské dítě podá přihlášku dvakrát do Prahy, jednou do Brna, nebo i jednou do Prahy, dvakrát do Brna, tak se ho budeme snažit udržet v Praze, aby nemuselo jezdit do Brna na přijímačky. Zároveň ale budeme zohledňovat, jestli škola dělá školní část přijímaček v den EPZ-ky, což je ještě další informace, kterou nám musíte v lednu sdělit při té definici škol, oborů a jejich kapacit. Jestli v den EPZ-ky děláte školní část. Školy, které to realizují v den EPZ-ky, tak budeme se snažit k vám poslat děti i na tu JPZ-ku, i v případě, že to mají daleko, protože stejně k vám budou muset někdy jet tu školní část dělat. Takže v ideálním případě 1. 2. března vám všem pošleme seznamy dětí, kdo u vás kdy bude dělat zkoušky, a vy jim pošlete pozvánky. Pozvánky se budou nově posílat z DIPSY v případě, že rodiče podali plně elektronickou přihlášku, tak s nimi komunikujete už jenom v rámci systému DIPSY. Bude tam něco jako WhatsApp, Messenger mezi vámi a rodičem, a tento messaging bude mít garantované doručení a charakter datové schránky ve smyslu fikce doručení 10 dnů. To, co jim pošlete v rámci systému DIPSY, tak je z pohledu zákona doručeno za 10 dnů, i když si to reálně ten rodič nepřečte. Když jim pošlete zprávu, tak rodiči přijde upozornění e-mailem a SMS-kou, pokud zadá oba komunikační kanály, že v systému má zprávu, ať si ji přečte, a bude vám moc tím systémem odpovědět. Bude vám tím systémem moc poslat přílohu, novou fotku přílohy chybějící, opravenou přílohu a podobně. Na konci ten systém vám vygeneruje report, co všechno tímhletím systémem se stalo, proběhlo, jaká komunikace proběhla, že vůbec vlastně byla podána přihláška, a tento report bude opatřen kvalifikovanou pečetí Ministerstva školství, abyste měli relevantní dokument použitelný nebo uznatelný ve správním řízení. Tak, teď jsme teda v okamžiku, kdy máte v systému přepsané všechny děti a víte, kdo k vám přijde dělat JPZ-ky, případně školní části. Uchazeči už by měli vědět, kdy jsou k vám pozvaní, a teď proběhne standardní proces, tak jak jste byli zvyklí, proběhnou školní části přijímaček, proběhnou JPZ-ky. Na ty školní části máte teď už nově mnohem víc času, právě proto, že budete mít více uchazečů. Tím, že jsou místo dvou přihlášek tři, tak v průměru dostanete zhruba o 50% přihlášených dětí více. JPZ-ky proběhnou, jak všichni byli zvyklí. Máme čtyřleté obory roztržené víkendem, takže v pátek je termín A, v pondělí je termín B. U víceletých gymplů se to z termínových důvodů nepodařilo víkendem roztrhnout, takže mají úterý, středu. A Cermat standardním způsobem opraví JPZ-ky tak, jako opravoval. Nastává změna 29. 30. dubna, kdy proběhnou posunuté náhradní termíny JPZ-ky, takže termín C a D proběhne 29.30 duben, a to ještě před vyhlášením výsledků řádného kola. Nebo řádných termínů, pardon. 30. proběhne druhý termín a do 6. května bude Cermat opravovat ty náhradní termíny JPZ-ek, a 6. května vám dáme jednotné sloučené výsledky za všechny termíny A, B, C, D. Už si nebudete držet volná místa ve třídách pro děti, které přijdou na náhradní termíny. Všechno se to sloučí najednou a budete obsazovat tím nejspravedlivějším možným způsobem celou kapacitu třídy ze všech dětí, které se k vám hlásily.
My vám předáme výsledky JPZ tak, jak jste byli zvyklí, stejným způsobem nebo ve stejném formátu. Dostanete to v rámci systému DIPSY. Vy si tyhle ty výsledky JPZ vezmete, bude to ve formátu body lepší matika, lepší čeština a registrační číslo žáka. Neřekl jsem na začátku jednu podstatnou věc. Žák, když podá přihlášku elektronicky, tak dostane registrační číslo, které je šestimístné. Pro čtyřleté obory to bude číslo 400 tisíc něco, pro šestileté obory 600 tisíc a dál, pro osmileté 800 tisíc a dál. A toto číslo je unikátní na žáka. Jeden uchazeč má jedno číslo a bude pod ním dohledatelný na všech školách, na které se přihlásí. U žáků, kteří to budou podávat papírově, tak to číslo vznikne v okamžiku, kdy ředitel střední školy zapíše toho žáka do systému DIPSY. V takových případech musí ten uchazeč dostat toto registrační číslo na pozvánce ke zkouškám. V případě, že se hlásí na tři školy zpravidla učňovské obory, kde se nezve k přijímačkám, tak ředitel první školy v pořadí prioritní má povinnost mu to číslo doručit písemně, aby uchazeč mohl se potom najít ve výsledcích. Takže dostanete pár výsledky plus to registrační číslo žáka, což je jedinečný hlavní identifikátor toho uchazeče. Vy k těmto výsledkům přidáte svoje výsledky školních částí, tak jak jste byli zvyklí a jako jste dělali letos i v minulých letech. Na tom se nic nemění a stanovíte si celkové pořadí, tak jako jste to dělali vždycky. Další změna je ta, že toto pořadí a tyto výsledky nezveřejňujete, ale další krok je, že nám je vrátíte do systému DIPSY zpátky na Cermat. Já od vás potřebuju, abyste nám poslali jenom pořadí žáků, pořadí a registrační číslo žáka. V tomhletom kroku od vás nechceme body, chceme jenom pořadí. A když budeme mít od všech škol pořadí a zároveň známe prioritu, která je uložená v systému, tak na základě priority a vašeho pořadí systém rozdělí žáky na školy a další den vám vrátíme seznamy dětí, kdo u vás bude přijat, kdo u vás nebude přijat a proč. Detailní popis toho algoritmu vám pustí kolegyně, až já vás opustím na videu. Máme připravené 4minutové video, které pustíme veřejnosti, bude dostupné na infowebu a tam je detailně graficky vysvětleno, jak ten rozdělovací algoritmus na školy funguje. Vy tedy od nás dostanete zhruba 8. května výsledky, kdo se k vám dostal, kdo se k vám nedostal a důvod přijetí, respektive důvod nepřijetí. Potom tam je 5 kalendářních dnů na to, aby se rodiče mohli seznámit s výsledky a na kontrolu, aby vy jste zkontrolovali, jestli tam někde nedošlo k nějakému zásadnímu pochybení. Kontrola bude spočívat v tom, že vám vlastně vrátíme ten seznam, co vy jste nám poslali, že vám v seznamu dětí nikdo nechybí, nikdo nepřebývá a jinak tam teoreticky nehrozí žádný problém. To rozřazení tam bude jasně dané, dostali se na jinou školu, více prioritní, nebo se nedostali z kapacitních důvodů. Zároveň v tu chvíli, když to potom 15. května po těch kontrolách zveřejníme, tak se všichni dozvědí, kdo se kam dostal, kdo se kam nedostal a proč. Zmizí období nejistoty, to znamená, nikdo nebude psát odvolání a doufat, že se někde uvolní místo, aby se tam posunul. Nikde se žádná místa nebudou uvolňovat. To, co dostanete zpátky ze systému, to je pevně daný a už se to v prvním kole nedá změnit. Jediná možnost je ta, že se žák vzdá přijetí na vaší škole, tím vám uvolní místo a on získá možnost podat přihlášku do druhého kola. Ale to nejpodstatnější je, že i když se někdo někde vzdá, tak už se nezačnou hýbat žáci a nezačnou se přesouvat mezi školama. Vám se uvolní místo a vy ho v prvním kole nesmíte obsadit. Vy si ho musíte nechat do druhého nebo dalšího kola a můžete ho obsadit až v druhém nebo dalším kole.
to samé vlastně platí z pohledu žáků, že nemají šanci se v prvním kole dostat jinam, než na kterou školu byli přiřazeni. To znamená, když se žák vzdá své první prioritní školy, i když se výsledkově dostal na všechny tři, tak ztratil celé první kolo a nemůže se nijak dostat na druhou nebo na třetí školu, i když si to rozmyslel. Může se vzdát celého prvního kola a přihlásit se do druhého kola. To je princip prioritizace. Druhé kolo bude kompletně centrální, budou pevně dané termíny, kdy se vypisuje, to znamená do 19. května nám zadáte do DIPSY informace o tom, které obory vypisujete s jakou kapacitou, stejně jako nám budete zadávat teď v lednu. Potom 20. až 24. května rodiče mohou podávat přihlášky stejnými třemi způsoby, opět maximálně na tři školy, i ve druhém kole jsou maximálně tři školy a prioritizace poběží ve druhém kole úplně stejně jako v prvním, včetně zohlednění výsledků JPZky, jak už tu kolegyně zmiňovala. Takže to je ve zkratce to, co vás čeká z pohledu ředitelů a asi teď nechám 40 minut na technické dotazy směrem ke mně, směrem k tomu systému a potom si vezme slovo kolegyně Štěpánka Tajerová, projde s vámi legislativní proces a nechávám potom prostor na dotazy, ať už se týká talentových zkoušek, ať už se týká cizinců a podobně. To vás poprosím, to si potom nechte na kolegyni a na mě směřujte spíš ty technické věci, ať tu jsem co nejvíce platný. Takže pokud teď máte nějaké dotazy, tak vás velmi prosíme, ať se týkají pouze toho technického řešení problému. Na všechna ostatní legislativně a věcnou problematiku odpovíme potom na závěr. Dobrý den, Průmyslová škola Kutná Hora. Já se chci jenom zeptat. Říkal jste, že správnímu řízení nebudou podléhat přihlášky, které budou vloženy elektronicky. Nevím, jestli to je přesně na vás dotaz, ale ty všechny přihlášky budou nakonec elektronicky vložené, takže správnímu řízení nebude podléhat. Ne, správnímu řízení podléhá všechno. Nejsem si vědom, že bych řekl nepodléhá správnímu řízení. To jsem řekla asi špatně, že my budeme vést spisy, ale všechno bude elektronicky už. Všechny ty přihlášky budou elektronicky, tudíž nemusíme posílat pozvánky ani těm, který doporučené nebo něco takového. Ne, pozvánky musíme poslat, protože jinak by se nedozvěděli o tom, že je zvete. Pokud někdo podal přihlášku tím ověřeným způsobem přes ověřenou identitu, tak s tím komunikujete elektronicky. Tomu nemusíte posílat žádný dopis. V případě, že vám přišla přihláška hybridní, to znamená jedna A4 papírová, tak přesto, že to bylo hybridní, tak ji s ním dál komunikujete papírově a pozvánky jim posíláte papírově. V případě, že poslali papírovou přihlášku, tak jim opět posíláte pozvánky papírově. Ten systém nenahrazuje vedení správního řízení. Ten systém je jenom pošťák a doručovatel mezi rodičem a školou, aby vám doručil tu přihlášku a ty přihlášky na konci celého procesu, pravděpodobně po prázdninách, z toho systému smažeme. Tam se nebudou uchovávat, nebude to dlouhodobý archív. Takže jakmile skončí to výběrové řízení, tak vy byste si z toho měli vygenerovat právě ty opečetěné PDFka, v kterých budou všechny informace zapečetěné, co proběhlo v rámci systému, jaké úkony jste konali a zařadili si to do své spisovky. Dobrý den, Moravová, konzervatoř Duncan Center Praha. My se chceme zeptat, teď jsme slyšeli spoustu věcí, jak to bude probíhat, když tam bude jednotná přijímací zkouška, ale v 15. ledna, když se bude otvírat systém, nám už běží talentové zkoušky. A my jsme doposud vlastně nedostali informace. Mohu do toho vstoupit o talentových zkouškách a jak ano. To bude probíhat. Opravdu budu povídat několik slajdů já. Teď prosím, opravdu ty dotazy směřujte jenom na tu digitální systém. Budu vysvětlovat, jak se zadají všechny přihlášky nám i v talentových oborech. O tu prioritizaci. Vysvětlím. Dobře.
U těch talentovek vám snad jenom řeknu, že pokud je škola, například konzervatoř, kde máte nadefinované počty jako kategorií, že potřebujete vzít x houslistů, x lidí na basu a podobně, tak tam z vašeho směru je nejjednodušší to zařadit právě v rámci těch EŠVP, si to rozdělit v tom lednu, kdy prostě řeknete, vypisujeme 4 místa pro houslisty, vypisujeme 2 místa pro kytaristy, vypisujeme 3 místa pro fagotisty a potom dostanete vlastně pro každý ten nástroj vlastní pořadí a vyberete si jako první 3 fagotisty a první 4 houslisty a nebudete to mít promíchaný a nestane se vám, že vezmete 10 houslistů, když potřebujete jenom 4. Tak, jo, další dotaz. Dobrý den, pane řediteli. Já jsem z Jedličkova ústavu a škol a chtěla jsem se zeptat. Jednak, jestli budou nějakým způsobem proškoleny také poradny, se kterými my spolupracujeme, tedy speciálně pedagogická centra, jestli budou vědět, jak vlastně do toho systému oni zapadají. A potom z nějakých různých důvodů nám chodí ty pro nás povinné přílohy, ta doporučení do vřazení do paragrafové školy a uspůsobené podmínky dost často dodatečně, nebo prostě není čas, ty poradny dost často jsou prostě zahlceny, rodiče se ozvou pozdě. Jakým způsobem, když to třeba ta rodina dodá později, tak jestli to bude na nás, abychom to tam vložili, nebo už si to necháme v papírové podobě, jak vlastně se bude pracovat tedy s těmi, nebo když tam bude jakákoliv chyba a už bude potom 20. únoru, tak jak se do toho bude dát vstoupit? Rozumím. Musí být pokrytá i varianta, že vám přijde přihláška až se 14-denním zpožděním, že ji pošta někde zatoulala, nebo přijde oprávněně pozdě podaná přihláška, že zákonný zástupce ležel 14 dní v komatu a podobně. Samozřejmě na takové případy systém pamatuje a systém vám umožní vkládat přihlášky i potom 28. únoru, kdy už by mělo být uzavřeno a stejně tak vám umožní v tom kdykoliv dál dělat jakékoliv změny. My na úrovni CERMATu budeme mít od 1. března všechny ty změny alertované a o každé změně, kterou uděláte, budeme vědět a budeme řešit, jestli je oprávněná nebo ne. Spoléháme na to, že když už jste se rozhodli tu změnu udělat, že je oprávněná a budeme se k tomu snažit tak přistupovat. A pokud to bude změna, která má na něco dopad, tak to budeme řešit individuálně. A jestli můžu jenom doplním, co se týče doporučení poraden, na tom se nemění vůbec nic a poradna vlastně ten nový systém se jí nějak nedotýká. Ta pořád si pracuje stejně jako doposud. Papír vydává tomu klientovi, respektive zákonnému zástupci a ten jej přikládá k přihlášce. Takže poradny nevstupují do toho systému nově vůbec. Ty předávají doporučení tak jako doposud a rodič, zákonný zástupce, respektive osoba, která podává přihlášku, přikládá přihlášce ten dokument jako doposud. Akorát dneska nově i elektronickou cestou. Jo, takže vy jako přílohu přihlášky dostanete papír z poradny, ať už včas nebo pozdě, to není podstatné. A v okamžiku, kdy zpracováváte nebo posuzujete tu přihlášku, tak v systému DIPSY budete muset nastavit, jakou úroveň uspůsobení toho testu ten žák má mít. To znamená PUP 25, PUP 50, 100, případně nějaké další varianty. To tam budete muset při zpracování té přihlášky nastavit. Nově je věc, že tato vlastnost se vztahuje na žáka, nikoliv na školu, takže pokud jeden ředitel nastavíte PUP, a jiný ředitel na tom samém žákovi PUP nenastaví, respektive on tam už uvidí, že ho má nastaven, tak u JPZky na obou termínech, ať jde na jakoukoliv školu, ať tam dokládal nebo ne, tak na té u JPZky bude mít stejné podmínky na obou dvou termínech. A
Teda znamená to, že když to vyplníme do toho DIPSy, ty uspůsobené podmínky, tak už se to přepíše i do toho CERMATu, že už to nebudeme znova dělat do CERMATu. Ještě jsem neřekl podstatnou věc. Vy jste si doteď psali nebo ukládali, přepisovali ty všechny papírové poznámky, pozvánky do bakalářů nebo svých jiných informačních systémů. Nově to budete psát jenom do DIPSy a až skončíte s přepisováním přihlášek, tak zmáčknete tlačítko Export pro ŠIS. Vyexportuje se vám soubor, který všech pět velkých výrobců ŠISů bude schopno naimportovat do svých systémů. Sedíme nad tím s nimi a slibují, že to všechno stihnou naprogramovat. Definici formátu ode mě mají. A to znamená, z DIPSy vyexportujete soubor, v bakalářích, škole online, EduKitu, EduPage, ten soubor naimportujete a objeví se vám tam kompletní seznam všech přihlášek se všemi údaji, tak, jako kdybyste to ručně přepisovali do svého systému. Potom zase stejným způsobem, pokud si v rámci svého systému zpracováváte výsledky školních částí a exportujete to z něho, tak v květnu dokážete vyexportovat výsledky žáků a vložit to do DIPSy, abyste to nemuseli přepisovat. Tam. Dobrý den všem. Vy jste říkal, že do konce ledna máme stanovit kapacitu, kolik bereme na daný obor, takže dejme tomu 30 dětí, a že ji nesmíme snížit, třeba na 29. Ať máme docela dost podrobný přijímací kritéria, každý rok se nám stává, že jsou třeba 3-4 žáci naprosto shodně ohodnocení, obodovaní. Já vás přeruším. Budu i o tomto hovořit. Vůbec se váš dotaz, nezlobte, se týká informačního systému. Já jsem se chtěl zeptat, jak se dá snížit závislosti na tohle. Jestli to vysvětlím, budete říkat nějakým jiným způsobem. Nebojte se, dostaneme se k tomu. Počet přihlášených dětí nesnížíte. Budete brát 30. Když vypíšete v lednu 30, systém vám v květnu přidělí 30 žáků bez ohledu na to, jestli někde bylo stejný počet bodů na jednom místě nebo nebylo. Tam je popsaný mechanismus. Ale nezlobte se teda, ale jak vy poznáte, když já budu mít 30. až 35. žák stejné ohodnocení? Vy mi dáte 31. je tohle číslo, 32. je tohle číslo, 33. je tohle číslo. To mi předáte. Vy máte povinnost mi předat jednoznačné pořadí a vy musíte rozhodnout o tom, jaké to pořadí je. Kolegyně vám za půl hodiny vysvětlí, jak toho docílíte. Dobře, zatím mi nebylo odpovězeno, děkuju. Dobrý den, Bílý Zatlanka. Já jsem se chtěl zeptat na dvě věci. Jedna, když si rodiče rozmyslí v průběhu přidávání přihlášek pořadí škol a začnou to komunikovat, jak postupovat v tomhle případě? Tyhle případy určitě nastanou. Před 20. únorem nebo po? Já tuším, že to bude před i po. Pokud určitě rodiče budou chtít začít měnit pořadí škol. Pokud podají přihlášku plně elektronicky, tak do 20. února můžou šahat do škol na té přihlášce, jak uznají za vhodné. Mohou měnit pořadí a mohou i měnit školy. Po 20. únoru už není možné zasahovat do přihlášky žádným způsobem. V případě, že podají papírovou přihlášku 15. února a 18. si to rozmyslí, mohou podat další papírovou přihlášku a poslat vám ji na školu, přijdou vám dvě přihlášky a potom musíte s takovým rodičem vytelefonovat, která platí, a do systému zadáte jenom tu jednu, která platí. V případě hybridního podání oni můžou zjednodušenou formou vytvořit třeba 10 přihlášek na jedno dítě, ale k vám se dostane jenom ten jeden papír, jedno vytištěné PDF-ko a o těch dalších 9 vy vůbec nebudete vědět, že existují. Takže když rodič udělá jeden výpis z informačního systému, druhý, třetí, pak si to ještě jednou rozmyslí, ty první 4 skartuje, hodí je do koše a pošle vám až tu 5. verzi, tak vy budete vědět jenom o 5. verzi. Vy neuvidíte ty hybridně podané přihlášky až do doby, než máte papír v ruce.
Předpokládám, že budete mít v ruce jeden papír, pak je všechno v pořádku. Kdyby vám přišly do ruky dva papíry, tak se k něm chováte stejně jako ke dvěma klasickým papírovým přihláškám. Rodič musí říct, která platí. Děkuju. Dobrý den, Klucká, SOŠP Profit. Já mám takové... možná blbej dotaz. My jsme malá střední škola, kdy máme maximální kapacitu v jedné třídě 24 žáků. A vy jste tady říkal, že bude nějaké to rozmístění nějakých 15 až 17 dětí ve třídě. Počítá se i s variantou, že teda nemáme větší kapacitu, že jich tam tolik nedáme. To jsou pro ty žáky s pupem. Ale ty, my je máme i řádný třídy. My máme jenom 24 nebo 16 dětí ve třídě. Tam jde o lavic, na to rozmístění, o počet lavic, že? Tak, počty lavic máme prostě... Jste schopný dát 15 dětí na JPZ-ku do třídy? To už budou volizovat tabuly. Jasně, tak v tom případě dáte 0 tříd pro plný počet a třeba 5 tříd se sníženým počtem a my si s tím nějak poradíme. Já mám samozřejmě připraven algoritmus na to, abychom vyřešili problém, že někdo byste chtěli taktizovat a dáte tam úmyslně malá čísla, aby jsme vám neposlali moc dětí na JPZ-ku. Ne. Takže v takovém případě zafunguje v podstatě... Přijďte jakoby... se podívat, rádi vás uvidíme. To nemyslím špatně, jenom říkám, že to je systémově podchycené tím, že ve vašem případě se aktivuje tenhle ten algoritmus a přiřadí vám nějaký smysluplný počet žáků, i když tam zadáte 0 a 1 snížená kapacita. Dobře, děkuju. Pak si chci jenom zeptat, když rodiče mají vždycky možnost nahlídnout na ty výsledky, budou mít možnost kde, na jaký škole? Na té škole, kde psali JPZ-ku, tak na té škole mají fyzicky ty testy, tam zůstávají. Výsledky těch testů se dozvědí na všech školách, protože se dostanou ke všem ředitelům a v případě, že podali přihlášku plně elektronicky, tak v systému DIPSY uvidí detail, jak byl opravený, který je jejich test a uvidí tam všechny testy. Aha, takže to uvidí i tuhle elektronickou verzi. Dobře, a třetí dotaz, možná blbej, nevím, ale ještě potom, kde bude ten přehled škol do druhého kola? Jestli to někde... DIPSY.cz. Taky v rámci systému. Toho systému, ještě jsem asi exaktně nezmínil, v tom systému bude přístupno bez jakéhokoliv přihlášení anonymně komukoliv ten formulář pro to vyplnění hybridní přihlášky, stejně jako přehled všech vypsaných škol oborů s kapacitou jak prvního, tak druhého kola. Takže když si 20. května někdo anonymně bez přihlášení vleze na stránky DIPSY.cz, tak tam uvidí seznam všech středních škol v České republice, které vypsaly nějakou kapacitu do druhého kola a jakou kapacitu vypsaly. Dobře, já děkuju. Dobrý den, Jitka Kmetová, Gymnázium na Zázlance. Chtěla jsem se ještě zeptat technicky. Pedagogicko-psychologická poradna vydá ten papír o uspůsobených podmínkách, uchazeč nahraje a tak dále a my zjistíme, že zákonný zástupce ten papír nepodepsal, což se nám děje dost často. Jak my budeme postupovat? Tak, jako jste postupovali doposud, asi to nechám na kolegy z ministerstva, jestli odpoví. Pokud potřebujete cokoliv v rámci správního řádu, aby vám uchazeč doplnil, tak bude záležet na tom, zda je přihlášen elektronicky, ano, nebo listině. Když bude přihlášen elektronicky, vyzvete ho, aby se dostavil a doplnil ten podpis elektronicky. Když to podá některou tou listinou formou, vyzvete ho doporučeným dopisem. Můžete třeba i doplňkově mailem, abyste měli jistotu a pro urychlení, ale prokazatelně i tím dopisem, aby se dostavil do školy a dopodepsal. Stejný způsob, na tomto se nic nemění. A potom ten podepsaný teda se promítne do toho našeho spisu. Ano, budete ho mít u sebe ve spise, ano. Systém ho nepotřebuje, ten je vlastně ten systém pro vás jenom podporou, že vám předá ty přílohy, nové žádné přílohy ředitelé škol tam nenahrávají. Jasně, takže to je jenom pro správní řízení. Děkuju. Zajíc, Gymnázium Špitalská Praha, dobrý den. Prosím, kdy se k nám dostane detail těch přijímacích zkoušek jednotlivých uchazečů?
Myslíte výsledky, jak jsou opravené JPZ-kové testy? Přesně tak, chceme s tím pracovat při rovnosti bodů, tak proto mě to zajímá. 6. května. Jo, děkuju pěkně. Dobrý den, Olga Černá Heřmánek. Já jsem se chtěla zeptat, prosím vás, ohledně toho, když teda studenti se vzdají v prvním kole vlastně toho místa, jakým způsobem se toto promítne do systému a jakým způsobem pak vlastně v tom druhém kole se v systému nějakým ty uchazeči vlastně budou řadit nebo vykazovat? Tak, vzdání se přijetí vám musí doručit papírovou formou volným způsobem. Takže pokud dostanete do ruky jakoukoliv cestou, ať už datovkou, doporučení, nebo to přinesou fyzicky, nebo obyčejným dopisem, předpokládám, je taky možný, tak vy se přihlásíte do systému DIPSY, vyberete tohoto uchazeče a ťuknete na tlačítko vzdal se přijetí. Tím se vám uvolní jedno místo a jemu se umožní podat přihlášku do dalšího kola přijímacího řízení. A já jenom doplním, samozřejmě v rámci těch komunikačních linek i skrz ten systém, ten podal tu plnou elektronickou přihlášku, ten zase komunikuje tím systémem a ten to bude mít jednoduché, že to jenom v tom systému oznámí a považuje to za doručené stejně jako v těch formách, kterých pan ředitel. Ale napíše to jakoby volnou formou v rámci toho messaging systému, on tam nebude mít tlačítko, to nebudeme riskovat. Dobrý den, Traxlerová, já jsem za školu Střední odborná škola Dubno a chtěla bych se zeptat, když bude druhé kolo přijímacího řízení, tak vlastně my vypisujeme tu kapacitu a nabízíme ty obory 20. února, jestli jsem dobře pochopila, a do 24. února už, května, a do 24. května oni už by měli zadat do toho systému přihlášky, ale aby byly platné, tak musí být včetně přílohy, to znamená včetně zdravotní způsob a není mi úplně jasné, jak to ty rodiče stihnou. Umíte odpovědět, kolegové? Tak podstatně je, aby tu samotnou přihlášku podal v tom termínu a pak platí běžný postup, to znamená, pokud tam schází některá příloha, tak je to vlastně vada přihlášky, kdy se ten uchazeč vyzývá, aby tu varu napravil, to znamená, že pokud to dá bez toho potvrzení od lékaře, tak se typicky jako vyzve, aby to potvrzení doplnil. A ještě doplním, samozřejmě pokud by se teoreticky hlásil třeba na stejný obor jako v prvním kole, tak samozřejmě může použít i to potvrzení, co měl třeba pro to první kolo. A jenom doupřesním, zase to v té prezentaci bude, není to, že do 20. se vyhlašuje kolo přijímacího řízení druhé, ale je to dřív, je to do 18. Dobrý den. Dobrý den, Drapák, učiliště Škoda Auto. Já mám dotaz ohledně registračních čísel. Bylo zde zmíněno, že vlastně každý žák dostane jedno registrační číslo a pod tím se budou schovávat vlastně asi všechny ty tři školy, respektive tři přihlášky. Není mi úplně jasné, jakým způsobem se potom budou importovat ty výsledky pod tím jedním registračním číslem do těch systémů bakalář, škola online a tak dále, tak abychom rozlišili vlastně ty výsledky v těch jednotlivých oborech, neboť v minulosti jsme měli svá interní evidenční čísla, tak aby jsme se je mohli nějakým způsobem třídit v závislosti na svých nějakých potřebách. No, vy dostanete jednu výsledkovou listinu pro jeden obor, takže budete mít jedno pořadí žáků, které patří k jednomu konkrétnímu oboru a k jinému oboru vám bude patřit jiná výsledková listina, jiný seznam dalších x žáků. Dobře, tomu rozumím, ale i tak pokud to nahraju do jednoho systému, tak se mi tam ty čísla budou překrývat, pokud tam nebudu mít nějaké další interní dělení, ne? Neumím odpovědět, jak jednotlivé systémy pracují s tímhletím číslováním. To je dotaz spíš na bakaláře, jakým způsobem tohle to zohlední. Oni to vědí, že my budeme identifikovat čísla jednoznačným šestimístným identifikátorem. Tak se budeme těšit. Jestli jsme rozuměli, tak křížit se vám nikde nebudou, protože každý uchazeč bude přijat pouze na jedno místo a bude mít jeden registrační kód jako samostatný. Takže se vám křížit jakoby v rámci oboru nemůžou.
jestli ale jsme rozuměli do toho. V rámci školy se můžou potkat, když se jim přihlásí na dva obory do jedné školy a oni to obhospodařujou. Přihlásit ano, ale nebýt přijati. A vy budete do bakalářů importovat pak hlavně ty přijaté, že jo? To souhlas, ale pokud budu pracovat s těmi výsledky z PZ a budu to chtít zkombinovat se školní částí, tak je potřebu nějakým způsobem odlišit. A pokud budou mít jedno registrační číslo a budou se k nám na školu hlásit na tři obory, v minulosti dva obory, na naší škole byl úplně standard, takže tam potom budou mít trošičku technický problém, jak je odlišit. Proto se vlastně ptám, jestli bude tam možnost, že jsme v minulosti mohli nahrávat do jednotného zadání přijímacího řízení vlastně i svá evidenční čísla, kterými jsme si je svým způsobem vlastně už třídili. Předpokládám, že tam určitě budete mít i třídění podle čísel jednacích, protože každého žáka povedete podle svého spisu a ty zase budete mít jedinečné jenom vy, takže pokud to ten váš systém bakaláře a podobně umožní, tak jo. Určitě tuhle možnost mít byste měli mít teda za pokud mě tam aspoň. Tohle bude, tak mi to úplně stačí. Díky moc. My do bakalářů budeme exportovat jakoby kompletní všechny údaje, možné i nemožné. Vlastně všechno, co DIPSI ví, tak předá v rámci toho exportu a je na těch výrobcích jednotlivých školských systémů, s jakými daty budou pracovat. Nicméně já jsem si zašel pro telefon a napsal jsem si poznámku, abych tuhle tu konkrétní otázku s bakalářem otevřel a dokázali se na to nějak připravit a našli k tomu řešení. Popilková, učiliště Radotín. Já bych se chtěla zeptat, v jakém okamžiku a jak technicky přidělím číslo jednací k těm třem typům tedy těch přihlášek? Pro papírové to přidělujete tak, jak jste byli zvyklí. Pro hybridní to přidělujete tak, jak jste byli zvyklí, protože máte v ruce papír a přihlášku dostáváte v okamžiku, kdy vám přišel papír. Jediná změna bude u těch plně elektronických, kdy se vám objeví v systému a v rámci systému máte možnost tamto číslo jednací přidat jako položku textovou volitelnou. Samozřejmě to číslo jednací musíte přidělovat vy, protože systém neví, jaké máte číselné řady. Děkuji. Dobrý den. Střední zdravotnická škola. Chtěl jsem se zeptat, kdy bude možný teda získat ty data z toho systému do bakaláře? V okamžiku, kdy rozřadíme děti na školy, tak má smysl to exportovat. Předběžně, ale je stanovený termín, že do 28. to musíte přepsat do DIPSI, my to prvního rozdělíme a dáme vám ty a v tu chvíli má smysl, abyste si dělali ty exporty, protože víte, že tam je všechno a zároveň máte v tom exportu informace o tom, kdo k vám jde na JPZ-ku a kdo k vám nejde na JPZ-ku. Jo. Teoreticky může nastat situace, že bude velké množství škol, které to nestihnou přepsat a pokud by taková situace nastala, tak si umím představit, že to třeba o jeden, o dva dny posuneme, aby jsme se dostali do stavu, že tam máme opravdu všechno a neděláme polovičatou práci, která potom všem přidá spoustu starostí. Děkuji. Dobrý den, Hrnčíř, zástupce ředitelky gymnázia Českolipská Praha. Dotaz ke klasifikaci. Zohledňujeme klasifikace z některých předmětů. Budeme mít možnost nějak v to přímo při tom zadávání přihlášek vidět ty známky, anebo si to budeme muset stahovat z těch příloh a lovit? Budete to vidět pouze jako přílohu. Přílohou by v 95 a více procentech případů by měl být dokument vygenerovaný základní školou, na které bude QR kód a identifikace žáka. V tuhle chvíli ještě řešíme s bakaláři, jestli najdeme nějaký jednoduchý způsob, jak to přečíst, nebo jestli ten QR kód budete muset skenovat z té přílohy, nemáme ještě definované jednoznačné technické řešení. To, co lze teď říct, je, že budete mít přílohu, na které ve většině případů bude QR kód a vy si s ním budete pracovat v rámci bakalářů. V rámci DIPSI s tím nepracujete. Dobře, jenom teda, že základky budou mít povinnost ten QR kód udat, protože teď mnohé přihlávky ty přihlášky to neměly. Ne. Zase se k tomu dostaneme podrobněji, dobře. Jakým způsobem se výsledky ze základní školy k vám dostanou. Dobře, děkuju.
Není to povinnost, ale je to plošné doporučení základkám, aby to všem žákům vytiskli, ale kolegyně vám to vysvětlí. Zajíc, Gymnázium Mnichov Hradiště, dobrý den. Já bych se vás chtěl zeptat, kdy bude k dispozici nový formulář přihlášky. Děkuji. Jakmile vyjde vyhláška ve sbírce zákonu. A bude dostupný na infowebu www.přihlášky-na-střední.cz. Dalecká Kolín, prosím informaci, protože dovedu si představit, že se systémem DIPSY se budeme seznamovat my, ale většina rodičů dá přednost té listinné podobě. Už taková avíza máme. Jak se dozvědí rodiče výsledky? Pokud to bude na škole, kam budou přijeti, jestli je to povinnost tedy ředitele školy. Děkuji. Tak, jak jste doteď měli povinnost to zveřejnit na webu školy a fyzicky ve škole, tak nově zůstává povinnost fyzicky ve škole a povinnost elektronicky se mění vložit to do DIPSY. Takže v DIPSY bude kompletní přehled výsledků všech škol a zároveň to bude viset u vás na škole papírem. Toho 15. května to bude volně přístupné všem bez jakéhokoliv přihlášení na internetu v rámci systému DIPSY.cz. Opět pouze pod registračními čísly, jména tam nebudou. Dobrý den, Kulhánková, střední odborné učiliště Kadeřnické. Já se chci zeptat, nevím, jestli tomu dobře rozumím, že když se uchazeč bude hlásit do druhého kola a v prvním kole teda konal jednotné přijímací zkoušky, tak s ním půjdou i do toho druhého. A je možný, aby se přihlásil do druhého někdo, kdo je nekonal, pak je bude konat, nebo? Už je nemá jak konat, další EPZky nebudou. Takže do druhého kola se nemůže hlásit nikdo, kdo, jako na školu, kde jsou vyžadovány? Na školu s maturitním oborem se v druhém kole nemůže hlásit žák, který nekonal ani jednou EPZku v dubnu. Jo, to jsem. Až ve třetím kole může, ve druhém nesmí. Dobře, to jsem potřeba vědět, děkuju. Dobrý den, Plainer, Gymnázium na Pražice. Mám následující dotaz. Máme na škole 3 různá zaměření a když uchazeč podá přihlášku elektronicky, bude mít každá přihláška svůj speciální ten 6 nebo 8 místní kód, nebo to bude mít ten uchazeč jeden kód a my si to pak musíme nějak rozlišit. Žák nebo uchazeč bude mít jeden 6-místní registrační kód žáka nebo uchazeče jako fyzické osoby a pokud podá na 3 vaše obory 3 různé hybridní přihlášky, tak každá hybridní přihláška bude jeden registrační kód pro každého žáka do všech 3 škol. Ale on ji může vytisknout 3x tu samou. Musí bude existovat 3x tu samou, vlastně 3x stejný výpis. Takže ale jestli jsem to dobře rozuměla, vy se ptáte na to, že pokud uchazeč bude chtít podávat do jednoho oboru vzdělání k vám do školy, ale na 3 různá zaměření přihlášku, jakoby obsadí si teda celou přihlášku vaší školou jedním oborem vzdělání, ale 3 různými zaměřeními, tak potom přihláška bude ve formátu. Na prvním místě v prioritě ten nejoblíbenější obor s tím nejoblíbenějším zaměřením, na druhém místě s tím méně oblíbeným a na třetím v té třetí prioritě. Bude to takhle 3x vytisknuto pro 3 sice školy, ale v tomhle případě všechny 3 odevzdají vám, ale bude mít jenom jedno registrační číslo a pod tím jedním registračním číslem bude na všech 3 výsledkových listinách. Mm-hmm. Pochopili jsme to? Jo, pochopil jsem to tak, že už tady byl podobný dotaz, tak pak to rozdělí podle čísla jednacího třeba nebo něco podobného. Jo. A ještě mám prosím vás jeden dotaz. Na přijímačky bude povoleno, aby seděli 2 uchazeči vedle sebe v lavici, nebo nebude? Nic se nemění na tom, jak to fungovalo, takže předpokládám, že teď to nešlo. Šlo to, dokonce Cermat nám doporučil, protože jsme se nám nevešli po jednom uchazeči do lavice, Cermat nám doporučil, že můžeme posadit 2. Nic se na tom nemění. Takže je možný posadit 2 uchazeče vedle sebe.
Jestli to bylo možné letos, bude to možné i příští rok. Dobře, děkuji. Novotný gymnázium Moty Pavla. Prosím vás pěkně, bude mít do toho systému přístupy magistrát? Ten dotaz směřuje na to, že jeden z nejvíc iritujících okamžiků je, kdy ta škola musí ohledně odvolání vypravit kolečko dokumentů a dopravit je na magistrát a zase s tím kolečkem je přivést zpátky. Tak jestli tady ten systém, když už je dělán, jako jestli k němu bude mít magistrát přístup a všechno dostupné, co potřebuje k tomu odvolání, si sám dohledá. Hodně jsme nad tímhle tématem diskutovali a strávilo se tím hodně času. Tohle, s tímhletím se počítá zřejmě až v registru žáků. Teď je problém v tom, že v tom systému bude jenom část dokumentů a část dokumentů vám vy budete víc stejně mimo ve své spisovce, takže i kdybychom tam magistrát pustili nějakým neúplně jednoduchým procesem právování, tak by tam stejně viděli jenom část a část byste jim museli dodávat jako alternativním způsobem. Nechtěli jsme to štěpit, takže v tuhle chvíli se nepočítá s tím, že by do toho magistrát vstupoval. Je to velice škoda, protože to si myslím, jako že lidé, kteří to kolem toho běhají, by to velice přivítali, aby toto, jako téměř nic to nevygeneruje žádnou novou informaci a přidělá to spoustu papírů a práce. A druhý dotaz, pokud jsem byl bedlivým posluchačem, tak jsem si myslel vždycky, že ten systém informační umožní i to, aby se každý dozvěděl, kdy, v který den půjde na kterou školu a nemuseli jsme jako škola platit jako nehoráznou částku za doporučené dopisy. V okamžiku, že to je možné, tato cesta jenom u toho prvního způsobu přihlašování, tak si myslím, že to je velká škoda, protože spousta peněz uteče jako... Tam neexistuje legislativní proces, kterým zajistíte, že ten uchazeč nebo rodič, který nemá ověřenou identitu, si to přečte. Vy mu to jako pošlete e-mailem a budete doufat, že si to přečte, ale to podle správního řádu jako není relevantní doručení poslat to e-mailem. A když se do toho systému nepřihlásí, tak ten systém nelze využít k doručování. Já tomu rozumím po té právní stránce, přesto jako pléduju za to, aby ty obrovské množství peněz, který se tím jako utratí, aby jsme jako trošku šetřili. Děkuju vám, chápu to, že to není z právního hlediska nějakého možné, ale ty peníze jako tečou proudem. Pokud se nám podaří přesvědčit rodiče, aby se hlásili elektronicky, tak dosáhneme toho cíle, kterého chcete dosáhnout vy i my, ale bohužel nelze rodičům nařizovat elektronickou komunikaci ani pro podání přihlášky, ani pro poslání pozvánky. Dobrý den, Váková obchodní akademie a gymnázium Bubeneč. Já bych se chtěla zeptat, vy jste tady hovořil o tom potvrzení zájmu o to studium na škole. Takže, jestli jsem to já dobře pobrala, v případě, že teda nebude chtít ke mně nastoupit, musí mi to dát písemně do x dnů. A v případě, že bude chtít nastoupit, potvrzuje to nějak nebo ne? V prvním a ve druhém kole ne. Děkuji. Ne, v prvním a druhém kole ne. Až ve třetím kole a dalším kole, jak tady už zaznělo, tuším od kolegyně, jestli jsem nepředběh. Stejně tak vy neposíláte rozhodnutí o nepřijetí. To je věc, kterou jsme vám dokázali ubrat, že neposíláte po konci přijímacího řízení žádný doporučený dopis nikomu, ani těm, co jste nepřijali. Stačí pouze zveřejnění na stránkách nebo na toho fyzického zveřejnění na škole a zveřejnění elektronickému v rámci dipsy.cz. Tam jsme dokázali s těma doporučenýma dopisama uhnout, nebo ubrat vám je. U posílání pozvánek to bohužel nešlo jinak, než jak je to nastavené. Povídejte. Dobrý den, Juklíčková, Gymnázium Hostivice. Já bych měla dotaz. Doteďka se vlastně veškerá evidence přijatých přihlášek vedla v bakaláři a potom se vedla v nějaké spisové skartační službě u nás konkrétně v e-spisu. Mně vlastně teďka ty bakaláři úplně vypadnou a veškerá evidence těch přihlášek se bude vést pouze v DIPSY a pak si teprve naimportuji ty přijaté?
Ne, do DIPSy je pouze přepíšete, ale po 1. březnu si je všechny přeimportujete do bakalářů a budete dál fungovat, jak jste byla zvyklá. Takže si založím vlastně to přijímací řízení, jak jsem si ho zakládala předtím. Jo, jenom to nebudete přepisovat do bakalářů, ale do DIPSy a DIPSy vám to potom přenese do bakalářů. Takže od 2. března pojedete v bakalářích tak, jak jste byla zvyklá, až skoro do konce. Dobrý den, Daniel Knap, ISŠ Rakovník. Vy jste zmiňoval, že za digitalizaci papírově podaných přihlášek bude zodpovědný ředitel školy, co má první prioritu. Chtěl jsem se zeptat, když je nějaká papírová přihláška z nějakého důvodu poslána, adresována a doručena na školu s prioritou 2. nebo 3., jak se s nimi bude nakládat? No, všichni 3 budete mít v ruce stejnou přihlášku. A pokud dojde jenom na 2. a 3. školu, nedojde na 1., tak ten ředitel 2. a 3. prioritní školy, když to budou mezi 25. a 28. únorem kontrolovat, tak zjistí, že tam tato přihláška chybí a buď si zavoláte tomu prvnímu řediteli, proč ji tam nedal, jestli zapomněl a dá ji tam, anebo ji tam vložíte vy, a tomu řediteli první školy se vlastně objeví informace, že se k němu hlásí žák, kterému nespracoval přihlášku a nevložili tam. Rozumím, děkuji moc. Dobrý den, ještě jednou, Gymnázium na Zatlance. Máme dotaz, když uchazeč nesplní nějaké kritérium, u nás je to dosažení bodů v Cermatu, jak se to bude potom promítat do toho výsledného seznamu, protože jestli jsem to dobře pochopila, my vám pošleme nejdříve seznam pořadí, ale tyhle ty by měly být na konci, protože prostě nemůžou být přijatý. V případě, že nesplnil vaše kritéria, tak bude na konci seznamu bez pořadí s ano. Atributem nesplnil kritéria a my vám ho nepřidělíme. Jo. Děkuju. Tak já poprosím asi o poslední dotaz a ty další už potom zůstanou na kolegy. Dobrý den, ještě jednou. Já se zeptám ohledně porovnávání, když budu třeba dotazovat toho prvního ředitele na tom prvním místě. V certisu vždycky byl odkaz na tu školu a na zodpovědnou osobu, se kterou jsem jednala, když to bylo u maturit. Jestli to též bude něco podobného v tom DIPSy. Zůstane to tam, jsou to data ze školského rejstříku, ty tam budou dostupná, takže vám je můžeme zobrazit. Děkuju. Stejně tak vlastně, když vy přepisujete ty přihlášky, to jsem možná neřekl, tak budou probíhat lustrace do základních registrů i do registru cizinců, takže se vám bude ověřovat, že máte jakoby správné údaje, bude se tam porovnávat, kdo je zákonný zástupce, abyste měli jistotu, že tu přihlášku podal správný zákonný zástupce, takže vlastně díky tomu začnete dělat ty věci, co jste měli dělat a v podstatě jste neměli, jak je dělat, takže tam proběhnou tyhle ty kompletní lustrace a budete mít jistotu, že tam máte validní data. Ještě řeknu perličku, aby to nemusela za mě říkat kolegyně, když se budou dávat přihlášky elektronickou formou i hybridní, plně elektronickou formou, jenom s autorizovaným přihlášením, tak se tam přihlásíte jako rodič a objeví se vám seznam vašich dětí. Samozřejmě jenom seznam. Je tam seznam všech dětí, o kterých vědí základní registry. Nejenom těch dětí, o kterých ví váš partner nebo partnerka. Jinak ještě řeknu, rodič, když bude přihlašovat tou ověřenou identitou, tak se mu zobrazí výběr jeho dětí 10 až 18 let. Vedle toho bude mít možnost kliknout na tlačítko jdu přihlašovat sám sebe, to platí pro zletilé osoby, a jednak bude mít možnost přihlásit třetí osobu jako cizí dítě v uvozovkách, ke kterému není zákonným zástupcem, a v tu chvíli vám se v DIPSy objeví indikátor, tuhle plně ověřenou přihlášku podal někdo, kdo není zákonným zástupcem dítěte,
ověřte si, že byla jako legitimně podaná. A buď to měl podat ředitel dětského domova, pokud to je dítě z dětského domova, nebo třeba babička, ale v tu chvíli tam musíte mít v příloze doloženou plnou moc. Takže v případě, že to podal zákonný zástupce, bude tam zelený indikátor, v případě, že to podal někdo jiný, tak tam uvidíte indikátor, aby vás to jako zaujalo a budete si to muset, nebo měli byste si ověřit, že to je platně podaná přihláška. Tak, já vám děkuju, moc se omlouvám. Pardon, ještě mohl bych mít dotaz. Ano. Já se omlouvám, poslední dotaz. Střední zdravotnická škola, obor asistent zubního technika, škola pro neslyšící. Já se chci zeptat, v tom systému DIPSY, jak se to řeší v případě, že rodiče jsou cizinci? Pokud jsou rodiče žáka cizinci a chtějí se přihlásit sem na obor, budou mít přístup přes bankovní identitu, nebo jakým způsobem se bude ověřovat jejich identita? Nebo jim zbývá pouze třetí možnost podat přihlášku v listinné podobě, nebo jak se to dělá? Každý, kdo má bankovní identitu, má možnost se přihlásit do systému. Pokud cizinec má bankovní identitu, může podat přihlášku plně elektronicky. Ale Vysvětlí kolegyně, bude umožněno podat a bude se to řešit stejně, jako se to řešilo. Obvyklá otázka, vysvětlí kolegyně. Ještě jednou omlouvám se, že musím odjet. Bohužel poslanci si prorazili svou, takže tu s vámi nemůžu zůstat na spoustu dalších zajímavých dotazů. Pokud by nastal dotaz, na který kolegové nebudou umět odpovědět, slíbil jsem, že jim zvednu telefon a odpovím, abyste tady odpověď slyšeli i hned. Pokud vás napadne nějaký zásadní problém, ozvěte se nám, napište mi na sekretariát a já se vám ozvu a budu se vám to snažit vysvětlit. Děkuju moc a nashledanou. Tak, já se pokusím navázat zaprvé na to místo, kde jsem skončila, abychom popsali podrobněji ten legislativně věcný proces a zároveň se pokusím už vynechat to, o čem hovořil, nebo co už tady padlo v dotazech, o čem hovořil pan ředitel Krejčí, ale předem se omlouvám, pokud bych znovu narazila na nějaký problém, který mě třeba přijde dost důležitý, abych zopakovala, tak se možná ještě k některým věcem vrátím. Ale zkusím to zrychlit, abyste se zbytečně nezahlcovali informacemi. Čili pro obory vzdělání s talentovými zkouškami, kteří tady také určitě jste, se vlastně podle stávající, ještě my říkáme staré legislativy, nic nemění. Kritéria přijímacího řízení jste museli vyhlásit. Vy jako jediní máte letos poprvé, teda naposledy, podmínku, že musíte zohledňovat výsledky z předchozího vzdělání ze základní školy jako jedno povinné kritérium. Nikdo jiný už tuhle povinnost mít nebude a vy jenom pro tohleto první kolo přijímacího řízení. Dostali jste tedy dvě přihlášky, dvě modré přihlášky a pořadí na těch přihláškách uchazeči napsali úplně bez volby nějaké priority, takže v jejich případě budeme dořešovat v rámci systému jenom prioritizaci. Čili přihlášky máte do 30. listopadu, máte vyhlášené termíny pro konání talentové zkoušky, na nich se také nic nemění, vidíte je před sebou, nemusím je opakovat. A nemění se ani termíny, kdy sdělíte uchazečům výsledky. A pod těmi výsledky si prosím musíme představit, uspěl, neuspěl a jaké bodové hodnocení. Tohle ještě jste povinni letos naposledy uchazečům zaslat, tak jako jste to vždycky dělali. Jedna změna ale nám tady nastává, a to se zveřejňováním výsledkového pořadí. Vy teda kromě toho, že jim sdělíte výsledky a zda uspěl nebo neuspěl, tak ještě zveřejníte pořadí všech uchazečů, jak se vám umístili od 1. do 150. Nebude tam ale nikde čára, nebude tam ale nikomu v podstatě z toho jasné, jestli bude přijat nebo nebude přijat. Vy žádné rozhodnutí o přijetí v tuto chvíli neděláte.
uchazeči i v těchto oborech vzdělání se výsledky, kam jsou nebo nejsou přijati, dozví všichni najednou až 15. května. Ale z toho pořadí, které vy zveřejníte, letos ještě naposledy uchazeči mohou vydedukovat, zda k vám budou v budoucnu v tom 15. květnu přijati nebo nebudou. Pokud budete přijímat 30 uchazečů a oni se vám umístí v těch prvních 30, tak mají přijetí jisté, pokud tam budou chtít sami nastoupit. Pokud budou na chvostu té výsledkové listiny, tak tady mají téměř jisté, že k vám být přijati nemohou. Pokud se budou pohybovat někde kolem 31., 32. a tak místa, tak teoretickou šanci na přijetí ještě mají. Protože někdo z té první třicítky může podat další přihlášku na vysněné gymnázium a tam se dostat, tudíž uvolní místo pro někoho z toho dalšího než 30. místa. Takže v tomhle případě uchazečům, základním školám, rodičům říkáme, že pokud chtějí na talentový obor a jsou v tom počtu, který se přijímá, tak je pouze na nich, jestli chtějí další přihlášku do 20. února podat nebo ne. Ti, co jsou na hranici a pod hranicí, tak tam vždy doporučujeme, aby další přihlášku do toho 20. února podali. A v takovém případě musí do té přihlášky vyplnit nejenom ty tři netalentové obory, ale zároveň i ty talentové obory. Proto má ta přihláška 5 kolonek, aby se tam objevili a propsali a tím pádem do systému dostali i ti uchazeči, kteří podali tu modrou listinnou přihlášku. Pak takový uchazeč, který bude podávat přihlášku i další a bude chtít prioritně na tu konzervatoř, tak si dá tu konzervatoř na první místo nebo 82. obor vzdělání. Na druhé, třetí, čtvrté místo si dá netalentové obory a třeba na páté místo umístí v rámci priority ten talentový obor, kam ví, že nebude moct být přijat, protože je na chvostu té výsledkové listiny. Čili takhle k tomu přistupujeme i pro základní školy, takhle jim to vysvětlujeme a věřím, že to pochopí, protože v případě, že by ta přihláška byla jenom částečná, kdyby tam ty talentové obory uchazeč nedoplnil, vy to zjistíte a musíte uchazeče vyzvat, aby podání napravil a musí vám poslat novou přihlášku na základě přerušení toho řízení už s doplněnými těmi všemi talentovými obory a s tou prioritizací, jak to skutečně on chce. Tak, pak tady máme ještě jeden datum do 15. března. A ten se primárně vztahuje právě na ty uchazeče o talentové obory, kteří nepodají žádnou jinou přihlášku a budou mít jenom tu modrou přihlášku a nebudou chtít nic jiného. Potom až do 15. března, pokud aspoň mají jeden talentový obor v přihlášce uvedený, mohou změnit prioritu. Umím si představit, že konal takový uchazeč na dvou talentových oborech vzdělání zkoušky, v obou uspěl, ale na té druhé v pořadí uvedené na přihlášce se mu líbilo víc a chtěl by tam víc. Tak potom, aby byl přiřazen do té školy na druhém místě, tak tu prioritu musí změnit. Musí on dát najevo řediteli školy na prvním místě na té modré přihlášce, že až ho bude do systému zadávat, tak musí to pořadí otočit. Protože kdyby ředitel školy ho tam zadal v tom pořadí, v jakém to je na té modré přihlášce a v obou těch školách uspěl, tak bude na základě toho pořadí přiřazen systémem potom do té první školy a nebyl by tudíž uspokojen. Je potřeba to pořadí v tom systému před rozřazením otočit. Čili tito jediní mají ještě po 20. únoru možnost tu vlastní prioritu, ať už na té modré přihlášce nebo na té nové pěti přihlášce, upravit ve spolupráci s ředitelem na prvním místě na přihlášce, případně sami v tom DIPSI, když to znova podají elektronicky.
Tak, když budete mít ty modré přihlášky, zkontrolujete si v DIPSI, jestli tam ten váš uchazeč je zadán, pokud je přihláška správně podaná a je ještě jiná přihláška, tak by tam měl být. Pokud nedal jinou přihlášku, tak ho tam musíte doplnit, aby v systému byl, a ředitel na druhém místě na modré přihlášce musí překontrolovat, stejně tak jako ředitelé i na té další přihlášce musí potom překontrolovat všechny údaje, jestli jsou v tom systému správně. Tohle je tak poslední místo, kde se ještě jakoby bude rozhodovat po staru, a pro druhé kolo a další přijímacího řízení již v letošním roce, tak už nabíháte do nové legislativy a už druhé a všechna ostatní kola pojedete ponovu. Tady jenom došlo ještě nad rámec mezirezortního připomínkového řízení k maturitní vyhlášce, k úpravě. Zaslechla jsem, že tu je někdo z konzervatoře, tak tady jsme upravili ještě znění vyhlášky v tom smyslu, že vy jako konzervatoře budete moct, na rozdíl od ostatních oborů vzdělání, poslat pozvánku ke zkouškám pouze 7 dní před konáním té zkoušky, když máte problém sestavit ty zkušební komise. Všechny ostatní obory vzdělání musí poslat přihlášku 14 dní před konáním jakýchkoliv zkoušek. A už v zákoně je tedy jedna novinka, kterou radši tady upozorním, pokud jste si ji nevšimli, tak doteď konzervatoře nemohli konat školní přijímací zkoušku. Protože ale talentové obory tak činit mohly, mohly si vyzkoušet češtinu, mohly si vyzkoušet cizí jazyk, tak i ta možnost konat tyhle ty jiné zkoušky v rámci školní přijímací zkoušky dostávají i konzervatoře. Takže to byly novinky, které se týkají těch talentových oborů, tak když je shrnu, uchazeč letos bude vědět, kde se umístil, podle toho buď podá nebo nepodá novou přihlášku. Když podá novou přihlášku, musí tam uvést všech 5 oborů. Když nepodá novou přihlášku, musí být zadán ředitelem uvedeným na prvním místě na modré přihlášce do systému, aby se nám tam dostali. Takže v tuhle chvíli bychom skutečně měli v rámci těch talentových oborů ukončit starou legislativu a naběhnout už do nové. Teď přejdeme na vyhlášení prvního kola. Já bych tady radši jenom ještě zdůraznila to, co už pan ředitel Krejčí říkal, že je pro vás v téhleté situaci velmi důležité rozmyslet si, co je pro vás takzvaný školobor. Na ukázku zkusím. Existuje obor vzdělání kuchař-číšník. My jsme byli hotelovka, takže jsme měli speciální školní vzdělávací program. Čistý kuchař, čistý číšník a potom dvojatý kuchař-číšník. Takže v tomhle případě to jsou 3 různé školobory a každý zvlášť musíte uvést jako samostatný, a pro takovýhle každý samostatný školobor dostanete 1 výsledkovou listinu na základě předpokládaného počtu přijímaných uchazečů. Když tady pan ředitel Krejčí zmiňoval gymnázium se sportovní přípravou, tak zase je potřeba, když gymnázium ví, že může přijmout jenom 5 střelců, kteří na to mají trenéry, mají na to prostory, může přijmout 10 biatlonistů, zase mají nasmlouvané třeba dráhy na běhání, tak musí samostatně v rámci školního vzdělávacího programu rozlišit sporty střelec, kde maximální kapacitu přijímaných stanoví na 5. Prostě nemůže jich přijmout víc. Biatlonisty stanoví maximálně na 10 a fotbalisty, které ještě v té stejné třídě má, tak tam jich může mít 15. Takže potom zase je potřeba takhle rozlišit ten školobor i v tomhle případě. Další příklad uvedu gymnázium. Je tam u C, ano, u písmenka C je i forma vzdělání.
Je potřeba rozlišovat ty obory vzdělání i podle formy. I to je důležité pro takzvaný ten školobor, protože máme v současné době v rejstříku škol a školských zařízení gymnázia, která mohou vyučovat v denní formě, v distanční formě a v dálkové formě. Do každé té formy se mohou hlásit i uchazeči z 9. ročníku. V loňském roce to tak bylo. Takže pro každou tuhletu formu vzdělání stejného oboru budete mít jinou výsledkovou listinu. A pokud se žák přihlásí, protože chce do tohohle oboru, do tohohle gymnázia, a přihlásí se jednou do denní formy stejného oboru, po druhé do distanční formy stejného oboru a po třetí do dálkové, tak má 3 přihlášky, má zaplněnou celou přihláškovou listinu a další obory už nebude vybírat. Jo, jsou to 3 různé obory, do kterých se bude hlásit. Čili důležité je, abyste si rozmysleli, do jakých oborů, do jakých zaměření, do jakých školních vzdělávacích programů, do jakých forem budete který ten školobor otevírat a kolik do něj budete přijímat žáků. Zároveň je potřeba odlišit, zda jde o zkrácené studium nebo nejde o zkrácené studium, tam zase budete mít každou jinou výsledkovou listinu. Žáci, kteří mají zkrácenou formu studia, tak nekonají jednotné přijímací zkoušky. Také je potřeba rozlišit, jestli jde o obor L0 plus H, aby se uchazeč přihlásil do toho správného oboru, čili toho kombinovaného, pokud otevíráte zároveň i samostatný L0 a samostatný H obor. Čili tohle dobře do toho konce ledna rozmyslete, pro jaké všechny obory to budete vyhlašovat a tak to musí ten uchazeč potom najít v DIPSi, takhle to budete zadávat do toho DIPSi. Tak. Zároveň s tím do toho 31. ledna v kritériích musíte stanovit i způsob, jakým budete nahrazovat zkoušku z českého jazyka u cizinců. Tady jenom připomenu, výsledkem hodnocení rozhovoru u žáků, kteří nekonají zkoušku z českého jazyka, může být vždycky buď uspěl nebo neuspěl, 0 nebo 1, a vlastně může dál pokračovat ve vzdělávání ve střední škole nebo nemůže pokračovat ve vzdělávání ve střední škole. Občas jsme se dostali i k tomu, že nějaká škola v rámci toho rozhovoru bodovala ten rozhovor body. To není špatně, pokud ovšem v těch kritériích stanoví, že minimální počet bodů pro to, aby žák uspěl, je třeba 3 body. A pokud 3 body nedosáhne, tak neuspěl. Ale už není možné, aby ty 3, 4, 5 bodů mu škola započítala do toho celkového hodnocení. To už skutečně ne, tam to nepatří. Vy si jenom těmi body rozdělíte právě to, jestli uspěl nebo neuspěl. Jestli může být přijat, nemůže být přijat. Stejně tak v rámci těch kritérií budete muset říct žákům školní přijímací zkoušku, zda konáte, v jaké formě konáte a z čeho ji konáte. Tady jenom připomenu, že by to nemělo rozhodně přesáhnout rozsah rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání. Od 2. kola pak tam musí být i to, zda konáte talentovou zkoušku, v jaké formě a co budete při ní ověřovat. A zároveň, jak už o tom pan ředitel Krejčí také hovořil, jestli chcete mít kolonku u každého toho vašeho oboru vzdělání pro zdravotní způsobilost, kam vám případně uchazeč nahraje to potvrzení od lékaře, případně zda vám takovou přílohu musí přiložit k listinné přihlášce. Tak to jsou povinné údaje, které musíte mít. Pak můžete mít i nepovinné údaje. A jak jsme se dozvěděli dopoledne, víme, že pan radní Středočeského kraje tady ujišťoval své základní školy, že středočeské střední školy budou kritérium hodnocení na vysvědčení z předchozího vzdělání mít.
Je to plně na vašem rozhodnutí, ale mohou být školy, které se rozhodnou, že tak neučiní, protože vědí, že jednička z jedné základní školy odpovídá třeba trojce z jiné základní školy, tak si nechtějí svoje vyhodnocovací kritéria tímto nějak deformovat. Takže pokud ale se k tomu rozhodnete, že to budete brát jako jedno kritérium, tak potom to musíte vzít ve všech formách, ve kterých vám to ten uchazeč předloží. Primárně to budou ty tři, které jsou v závorce, to jest může to být vysvědčení, které on doloží, může to být výpis vysvědčení, které základní školy dávají třeba v pololetí v 9. ročníku, anebo to může být ten formulář, o kterém se pan ředitel Krejčí zmiňoval, který pro vás máme ve spolupráci s těmi informačními systémy připravený, který budou mít bakaláři EduPage a tak jako jednu sestavu z toho systému na jednoduché vyjetí. A co jsme se vždycky tak jako s těmi základními školami radili a bavili, tak oni jsou velmi nakloněni k tomu pro celou třídu tenhle ten výpis pro jistotu rovnou vytisknout, rovnou podepsat, orazítkovat, aby každý uchazeč to měl v ruce s dostatečným předstihem a pak bylo na něm, jestli to použije nebo nepoužije, čímž nám samozřejmě mě všem ulehčí práci. Ten formulář by měl obsahovat jeden sloupeček pololetí osmičky, druhý sloupeček konec osmičky a třetí sloupeček pololetí devítky. Mělo by to tam sečíst průměry a měl by tam být tedy ten QR kód, přes který určitě v té listinné podobě, jak jste zvyklí, si můžete načíst do systému a věřím, že se podaří přečíst ten QR kód i z toho DIPSIho. Takže pokud vám to uchazeč doloží v jakékoliv z této formy, tak je vaší povinností to přijmout, nerozlišovat mezi tím, ani neprioritizovat, že to chcete právě třeba jenom na tom formuláři. Typicky to jsou gymnázia, víceletá gymnázia, kdy ani uchazeči nechtějí, aby jejich základní škola věděla, že to zkusí přihlásit se do osmiletého gymnázia, tak ani nebudou chodit za výchovným poradcem, za třídním učitelem, aby jim ten výpis udělal. A potom vám tam přiloží prostě všechny ty vysvědčení, které má. Jak na dalším slajdu bude, tentokrát už je to jenom v kopiích. Aby jsme nestěžovali tu situaci se systémem těm uchazečů, aby nemuseli dokládat originály nebo úředně ověřené kopie, aby jsme to tudíž i zlevnili těm uchazečům, tak jsme přistoupili na to, že do systému, ale i vám potom v listinné podobě postačí jenom prosté kopie. A vy, pokud budete mít pochybnost o pravosti toho dokumentu, tak si podle správního řádu můžete vyžádat, že chcete ten originál vidět. Kdybychom opravdu trvali na tom, že i do toho systému potřebujete mít originály, tak by to znamenalo pro uchazeče, že musí s každým tím dokumentem, kterým tam bude vkládat, dojít na checkpoint a udělat z něj autorizovanou konverzi a tím bychom ten systém asi vůbec do života nepřivedli, protože by to bylo drahé a poměrně náročné i časově. Takže proto všechno budou prosté kopie a vy, když tomu nebudete věřit, tak si to necháte jako originál třeba před konáním první zkoušky nebo v den konání té první zkoušky předložit jako originál, abyste si to ověřili. A dalším nepovinným kritériem, které si můžete stanovit, jsou typicky výsledky olympiád, nebo často používáte již v dnešní době portfolia, která si přináší ze základní školy. A zjistila jsem, byť mě to ze začátku přišlo netradiční, ale proč ne, jsem nakonec usoudila i ty motivační dopisy, které někteří z vás chtějí přiložit k přihlášce a zvlášť v době teď, té prioritizace, ta příloha, která by byla motivační dopis, samozřejmě může vypovídat o zájmu toho uchazeče. Takže to jsou možnosti, které dál můžete samozřejmě využívat v rámci vašich kritérií.
A teď se dostaneme k tomu, o čem pan ředitel Krejčí začal hovořit a co vždycky všechny střední školy děsí, protože na to nejsou zatím tak úplně připraveni, byť musím konstatovat, že už teď jste se s tím setkali, když jste měli 3 uchazeče na čáře, jednoho nad a 2 pod. A měli stejné bodové hodnocení a měli jste tam 29., 30. a 31. všechny se stejnými body na 29. místě a přijímali jste 30 uchazečů. Tak se taky vlastně museli rozhodnout o tom, kdo ještě bude přijat nad čárou, ale kdo už spadne pod tu čáru. Takže tady opravdu je na vás, abyste při těch kritériích přemýšleli, jak je budete moci více stupňově rozřadit. Podle čeho, co pro vás je pro ten váš obor vzdělání důležité. Pokud jste třeba původně přemýšleli, že to vysvědčení z té základní školy nebudete chtít považovat za to zásadní kritérium, tak ale se můžete zamyslet nad tím, jestli v nějaké té fázi rozřazovací těchto uchazečů se stejným bodovým hodnocením nakonec to vysvědčení nepoužijete. Byl-li by to obor třeba bezpečnostní a právní služby, kde je potřeba zdatnost, tak se můžete podívat, jaké výsledky měly z tělesné výchovy. Když by to byl nějaký přírodovědný obor, můžete se podívat a rozřazovat podle známek z přírodopisu v těch jednotlivých předchozích pololetích. Nebo si můžete říct, že si vezmete průměr z češtiny, z matematiky a z cizího jazyka z určitého pololetí nebo ze všech a podle něj si pokusíte dorozřadit ty uchazeče, pokud budou mít stejné pořadí. Pokud ale o tomhletom budete přemýšlet, pak musíte do těch kritérií požadovat to předchozí vzdělání z té základní školy. Následně už by to nešlo, takže rozhodně jako přílohu to, když tak požadujte už při podání té přihlášky. No a pokud by se vám skutečně stalo, že se nepodaří to jednotlivé pořadí, teda jednoznačné pořadí sestavit. Ať už vyčerpáte všechny stupně, tak vám nezbyde nic jiného, než vylosovat to pořadí. Losem určit, kdo je ochlup lepší, než ten ochlup horší. Základní školy jistě mají zkušenost, mateřské školy také, takže správní řád samozřejmě to umožňuje. My věříme, že to nebude v mnoha případech, že vymyslíte tolik stupňů a tolik možností, jak dorozřadit, že k tomu nedojde, ale pokud by to tak skutečně bylo, tak věřte, že to je právoplatný způsob, jak rozhodnout o právech dítěte. Je ale potřeba důkladně si rozmyslet, než začnete losovat, jak to udělat, aby to bylo důvěryhodné, aby to bylo zdokumentovatelné a aby ani na základě případného odvolání nebylo napadnutelné, že jste podváděli nebo že jste v rámci dárků někoho zvýhodňovali. Takže ten los je opravdu to nejzazší řešení. Můžete si samozřejmě také stanovit, tak jako to bylo doteď, a možná teď to má ještě větší váhu, stanovit si cut-off score, pod které už nepřijmete, kdo splnil, respektive v tomhle případě, kdo nesplnil vaše kritéria. Říci si, že když někdo nesplní český jazyk a literatura u jednotné zkoušky na aspoň 20 bodů, tak u vás neuspěl. Nebo že když nevykonal vaši školní přijímací zkoušku aspoň na 20 bodů, tak také ho nemůžete přijmout. Případně, že pokud nepřekročí celkový nějaký minimální počet bodů, že také nemůže být k vám do školy přijat. Takže i tato možnost tady zůstane, ale zase byste neměli zapomenout to do těch kritérií napsat. A jak už tady jednou zaznělo, tak do 20. února se podávají všechny přihlášky na netalentové obory, to jest podávají se přihlášky na učební obory, na všechny formy, to jest i dálkaři, na víceletá gymnázia. Prostě všichni teďka budou v systému zařazení, ať už elektronicky nebo listinné podobě. Na tomhletom slajdu jsou některá data s rokem, některá bez roku, tak to není chyba. Ta, co tam nemají ten rok, tak ta jsou z vyhlášky platná na celou dobu platnosti té vyhlášky. Pokud je tam nějaké datum s rokem, tak to se vztahuje pouze na tenhle ten přechodný rok, nebo
při vyhlašování termínu jednotné zkoušky, tak to je také po každé každý rok trošičku jinačí. V rámci těch možností, jak podat přihlášku, už tady zaznělo snad všechno. Já jenom připomenu, co říkáme základním školám, ale zároveň poprosím, abyste vy to říkali i při dnech otevřených dveří, když vám tam zákonní zástupci a uchazeči přijdou. Jaké třeba důvody nebo argumenty jim můžete předložit pro to, aby se uchýlili k té elektronické podobě? Sama jsem byla překvapená, že tu bankovní identitu, což je jedna možnost, jak se jako občan identifikovat v tom systému, už do dnešního dne použilo více než 3 miliony osob. Při jednom setkání v Plzeňském kraji se kolegyně dozvěděly, že tu bankovní identitu musí využívat i ti, kdo žádají příslušný úřad o nějaké dotace. Takže i ti sociálně slabší musí použít bankovní identitu proto, aby požádali o nějaké příspěvky od státu. Takže věřím tomu, že když to společně a postupně budeme uchazečům a zákonným zástupcům vysvětlovat, tak bude-li to letos 50% přihlášek, tak možná v příštím roce to bude 80% a možná se nám to podaří elektronicky rozšířit, když to samozřejmě budete říkat vy, základní školy, ale i my v rámci té mediální kampaně, kterou pro zákonné zástupce od ledna připravujeme. Takže proč elektronicky? Protože to ten zákonný zástupce může udělat v klidu z domova, nebude limitován časem, nebude muset hlídat, kdy má otevřeno Česká pošta, kdy mají úřední hodiny na těch školách, bude si to moci částečně uložit a když o víkendu následně svolá rodinnou radu, babičky, tetičky a poradí se, tak bude moct tu přihlášku dovyplnit ještě následně a nejpozději 20. února podat. Nebude muset tudíž běhat na poštu, nebude muset platit za doporučené dopisy, nebude muset sledovat tu zásilku na České poště, jestli už to do té školy doručila nebo ještě nedoručila. A bude mít samozřejmě i následně, jak říkal pan ředitel, elektronický způsob komunikace úplně o celém tom přijímacím řízení s řediteli školy. Takže to jsou takové velké výhody, které ten elektronický systém bude umožňovat. O výpise už tady také zaznělo poměrně hodně, takže kdybyste se pak ještě na to potřebovali něco dozeptat, tak samozřejmě můžete, jenom shrnu. Údaje o uchazeči budou v systému a do doby, než vy jako ředitel dostanete ten výpis, na kterém bude kód, který zadáte do systému, tak teprve v tuto chvíli se ta přihláška aktivovala, načtete si všechny informace z té přihlášky a všechny přílohy, které tam byly vloženy a teprve tehdy je ta přihláška vlastně podaná. No a na tom tiskopisu je to standardní způsob, pojí se s tím samozřejmě úplně standardní problémy, jako se nám pojeli doteď. Ještě jedno možná jako důvodný argument, proč to nepodávat naopak na tom tiskopise pro ty uchazeče je to, že když je ředitel školy bude muset vyzvat, že nějakou přílohu nedoplnili, tak to bude muset znamenat pro vás poslat to doporučeně, což jsou ty náklady, které jsme se snažili snížit, ale ten rodič bude muset doplnit zase doporučeným dopisem zpátky to, co budete potřebovat. V případě, že se ale vůbec dozví, že taková výzva mu byla doručena, pokud mu vůbec pošta do schránky dá ten lísteček, že má na poště doporučený dopis a pokud se vůbec na tu poštu ve své pracovní době stihne dostavit. Protože pokud mu uplyne těch 10 dní, které jsou od doručení pro vás platné a on takovou přílohu nedoplní, tak ta příloha je jakoby nedoložena samozřejmě a vy nemůžete ji buď započítat do kritérií nebo s ní vůbec pracovat.
Já vám mohu jenom doporučit, že pokud budete chtít mít jistotu, že to alespoň nějakou cestou těm uchazečům, když je budete o něco vyzývat nebo jim budete posílat přihlášky a tak, aby jim to skutečně v dnešní době bylo doručeno, pošlete zároveň e-mailem. Pokud ho do té papírové přihlášky dopíší, tak není to nic proti ničemu, nikdo vás za to sankcionovat nebude, nemusíte to dělat, ale pro váš klid to možná bude taková pojistka, že to třeba aspoň dostane ten zákonný zástupce. Takže skutečně my budeme velmi cílit na to, aby to v té listinné přihlášce bylo v minimální podobě. Základní školy zatím, musím říct, ve všech krajích nás mile překvapily, že to s těmi uchazeči buď zkusí vyplnit při hodině informatiky aspoň tou hybridní formou, že když to budou umět, budou to mít přístupní, tak jim to zkusí při hodině pomoct vyplnit, aby si to buď jenom zkusili, anebo když už to bude vyplněné v pořádku, tak aby jim to rovnou i vytiskli. Někteří ředitelé základní školy i třídní učitelé říkali, že si na 8. a 9. pozvali přímo rodiče na třídní schůzky, až ten systém bude spuštěn, až oni se to naučí a budou mít ten videotutoriál, jak to udělat, tak jim to zase ukážou při těch třídních schůzkách. Takže musím říct, že jsem byla velice mile překvapená, jak ty základní školy k tomuhle přistupují, jak opravdu mají snahu s tím pomoct. Protože jsme jim vysvětlovali, že když to bude v té papírové podobě, tak se určitě setkáme s těmi problémy jako dosud. Že ta přihláška bude na každou školu podaná jinak. Že ta přihláška bude v ruce vyplněná tak, že to na té střední škole nepřečtou, protože nepřeluští nějaká ta písmenka. Že na té přihlášce budou chybět nějaké údaje. Takže když se nám to podaří alespoň jedním z těch prvních dvou způsobů, tak ohlídáme alespoň minimálně tyhle ty problémy. Samozřejmě, co neohlídáme, je to, že podá přihlášku v listinné podobě jeden zákonný zástupce na tři školy, druhý zákonný zástupce na úplně jiné tři školy. To skutečně zjistíte vy, až začnete zadávat, pokud budete na prvním místě na té přihlášce, všechny ty údaje do systému a zjistíte, že se vám tam dublují. Potom to teoreticky může postihnout až 6 škol, a vy všech těch šest škol bude muset uchazeče vyzvat, aby napravil vadu podání, přerušit řízení a do doby, než se buď ti dva rodiče domluví, která z těch přihlášek je správně a řeknou vám to samozřejmě zase oficiální cestou, a nebo do doby, než o tom rozhodne soud, tak bude v uvozovkách řízení přerušeno. Ale tady vás uklidníme, že pokud ten uchazeč jednou v tom systému bude, buď bude špatně zadán, tak my ho ale rozřadíme, systém ho rozřadí na vykonání té jednotné přijímací zkoušky, aby to dítě nebylo poškozeno nevraživostí svých rodičů, takže mu umožníme vykonat jednotné přijímací zkoušky a do chvíle zveřejňování výsledků, což jak se za chvilečku dozvíte, bude začátkem května, s téměř s jistotou víme, že ty soudy stihnou rozhodnout. Stíhali to rychle rozhodovat i teď a teď na to budou mít ještě trochu víc času, takže skutečně ty soudy rozhodnou, která z těch přihlášek je správně podaná, který z vás je potom do té výsledkové listiny ty tři obory vzdělání opravdu má zanést. Takže tohle to se skutečně stane, pokud i přijdete na to, že máte tři ředitelé škol, byť stejné obory vzdělání, ale každý v jiné prioritě, každému uchazeč dá do té školy na prvním místě tu jeho školu, ale ta priorita bude přeházená, tak opět je to důvod pro to, abyste všichni tři uchazeče vyzvali, že musí stanovit tu správnou prioritu a úplně stejnou ve všech školách, že tady by systém nebyl schopen rozřazovat. Takže i to je jeden důvod, proč ten tiskopis skutečně minimalizovat, i protože to stojí hodně velké peníze, jak vás, tak samozřejmě ty uchazeče. Tak a pan ředitel říkal, jenom připomenu, když to bude tou elektronickou cestou, nadále budete s uchazeči zákonnými zástupci komunikovat elektronicky. Může se ovšem stát, že ten uchazeč o tu třeba bankovní identitu přijde.
změní banku nebo úplně si zruší účet, nebo může se stát i cokoliv jiného, přijde o klíč, tak pak vám takový uchazeč sdělí písemnou formou, prokazatelným způsobem, že už nechce, abyste s ním dál komunikovali elektronicky, a vy pokud tohle dostanete, tak od té chvíle už ním tím systémem komunikovat nemůžete a musíte zase tou listinnou podobou. To je zase obecné právo, to nevyplývá jenom ze školského zákona. Tak, omlouvám se, teď jsem nepostřehla, jestli to pan ředitel tady zdůraznil, že v přihlášce té elektronické bude kolonka nebo jenom část té přihlášky, ve kterém zákonný zástupce čestně prohlásí, že vyplňuje tu přihlášku za nezletilého uchazeče a ten nezletilý uchazeč, že s tím souhlasí. K tomu jsme přistoupili právě proto zase, aby jsme překonali nepřekonatelnou další překážku, a tou bylo to, že by takový uchazeč, který doteď podepisoval listinnou přihlášku také svým podpisem, takže by si musel založit i on nějakou identitu občana, aby byl identifikován, že skutečně to podepsal oprávněně. Takže my jsme se od této povinnosti uchýlili, protože by to asi nikdo nedělal pro své děti. Takže teď to čestně prohlásí jeho zákonný zástupce, který rozhoduje o právech svého nezletilého dítěte i v mnohých jiných, dalších, možná i důležitějších věcech. A stejně tak to bude i na těch výpisech nebo na těch listinných přihláškách, že teď už nikde nebude figurovat podpis toho uchazeče, ale vždy jenom čestné prohlášení toho zákonného zástupce. O počtu přihlášek už jsme hovořili, o prioritizaci jsme hovořili, o tom, že to pořadí musí být stejné na všech přihláškách, jsme hovořili. Prosté kopie už jsem říkala a možnost prokázat originály, vysvědčení už jsme také probrali. Pokud by vám uchazeč, což je ten třetí bod, nedoložil potom originál, třeba vysvědčení, pokud byste měli pochybnosti, že se vám hlásí na zedníka uchazeč, který má ze všech předmětů, ze všech pololetí samé jedničky, a vy za takové vysvědčení dávali 50 bodů v rámci vašich kritérií, tak pokud byste ho vyzvali, že chcete vidět originály, on vám to nedoložil, tak vlastně neprokázal to, že to je pravý dokument, a vy mu tudíž žádných 50 bodů nepřipočítali a dali byste mu za takové kritérium 0, protože žádné předchozí vzdělání vám vlastně neprokázal, které by bylo platné. Tak, další, co by mohlo v tomhletom hrát roli, je to zdravotní potvrzení, respektive osvědčení od praktického lékaře nebo dětského lékaře, zda je nebo není způsobilý. V systému to bude jako příloha, ale jde o to, co vlastně vy můžete vzít jako oprávněný dokument. Víme, že někteří lékaři tu růžovou přihlášku vzadu potvrzovat nechtěli, že na to mají ve svém lékařském systému nějaký speciální formulář. My jsme s nimi jednali, co je pro ně přijatelné, co není přijatelné, co je zase naopak přijatelné pro nás. Takže je několik možností. Buď může uchazeč použít ten formulář, který zveřejníme my, jak na tom webu přihlášky na střední, tak na ministerském webu, který máme pro přijímací řízení už mnoho let. Takže takový formulář tam bude zveřejněn a lékaři by to měli akceptovat, protože nám to odsouhlasili. Pokud ale bude chtít lékař vytisknout ze svého systému na základě své databáze o tom žákovi, aby nemusel vyplňovat ty údaje, svůj vlastní formulář, tak i to je možné. Pokud máte vy jako školy nebo základní školy nějaký speciální formulář, na kterém jste se v rámci regionu dohodli, tak i to je možné. Ale vždycky takový dokument, který to bude prokazovat, musí obsahovat identifikační údaje o tom uchazeči, datum narození, jméno, příjmení, identifikační údaje o tom lékaři, to je, kdo to vydal, kdy to vydal, musí tam být uveden ten obor vzdělání, pro který to osvědčení je vydané, a hlavně tam musí být to, jestli je nebo není způsobilý, schopen, neschopen. Takže bez toho vlak nejede. No, a protože jsme to opravdu chtěli ještě trošku zlevnit, tak jsme ten náš formulář uspůsobili proto, aby tam mohly být napsány až všechny tři obory vzdělání.
aby tudíž lékař nevydával za stovku jedno potvrzení pro jeden obor, za druhou stovku pro druhý obor a za třetí stovku pro třetí obor. Takže na tom formuláři mohou být až ty tři obory a bude tedy potvrzovat lékař pro všechny ty tři obory na jednou, jestli je schopen nebo není schopen. Pokud by pro jeden nebyl, tak to potvrdí jenom pro dva z nich. Takže i tohle je možné, pak takovou přílohu, ten originál, který jednou od lékaře dostane, si schová ten uchazeč, vám to třikrát nakopíruje nebo ofotí mobilem, oskenuje a vloží do systému podle toho, jakým způsobem tu přihlášku bude podávat. Ale i základním školám jsme zdůrazňovali, aby uchazečům, zákonným zástupcům říkali, každý originál, který budete mít jednou, si vždycky doma schovejte a dávejte z toho jenom kopie. Jo, čili pak takovéhle osvědčení se třemi obory prostě buď se rozkopíruje třikrát ke každé listinné přihlášce, nebo vloží třikrát úplně stejně do systému, do těch příslušných kolonek. Tak a poslední puntík nám říká, že na základě zkušenosti, kterou máte vy i my, jsou určité přílohy, které vy byste rádi v rámci kritérií přijímacího řízení využili, ale uchazeče v době podání přihlášky nemusí mít. Což jsou třeba typicky olympiády, které se konaly až později. Takže pokud ale chcete vědět, kdo je talentovaný a na co a jak se umístil v olympiádě, tak vy můžete říct tomu uchazeči v rámci kritérií, že třeba tu a tu přílohu klidně přijmete i později a stanovíte nejzazší termín, dokdy tu přílohu přijmete. Může vám na to klidně stačit i termín 30. dubna, kdy budete vy si počítat svoje kritéria a svoje výsledky a tam to buď zařadíte nebo nezařadíte. Ten 30. duben je orientační datum, ale jako představu jsem vám dala, že až do konce dubna vám to úplně postačí. Hned dovysvětlím proč. Čili vy si můžete stanovit, že něco přijmete i později. To, co budete zadávat do systému, já přeskočím, to už vám pan ředitel Krejčí vysvětlil, kdo co bude kontrolovat už. Také víte, a navíc tu prezentaci dostanete. Pokud byste nestihli nebo na to zapomněli, pokud nebudete na prvním místě a nebudete zadávat ty údaje, tudíž nepotvrdíte správnost těch údajů na dalších místech, tak se ale považují ty údaje za potvrzené v tom systému. Nebudeme na vás moc čekat týden nebo ještě déle, abyste si to překontrolovali. Je to našlapané, je nám to jasné a věřím, že když to zvládneme letos naší pomocí s helpdeskem, tak už si na to v následujících letech zvyknete. Tak a poslední tady, na co narazím, jsou údaje o podpůrných opatřeních. Čili tak, jako jste byli zvyklí doteď, ředitel školy zadá do toho systému to, že uplatnit uchazeč chce i podpůrná opatření na základě doporučení. Pokud to bude uvedeno v systému, tak nemusíte, protože to tam bude. Pokud to budete mít přiložené k listinné přihlášce, tak to tam každý z vás musí zadat i tu skupinu A, B, C, D, jak jste zvyklí nadále pro ty uspůsobené podmínky. A do toho 28. února. Snad jste pochopili od pana ředitele, jak funguje to registrační číslo, který každý uchazeč musí mít. Když to shrnu, registrační číslo dostane do e-mailu ten, kdo to podal plně elektronicky, bude to mít na výpisu ten, kdo to podal hybridně, a ten, kdo to podal listinnou podobou, se tohle registrační číslo musí dozvědět od vás. Ředitel školy na prvním místě musí prokazatelně seznámit uchazeče s tímhle registračním číslem. Pokud ve škole konáte jednotnou přijímací zkoušku, bude tohle registrační číslo součástí pozvánky k jednotné přijímací zkoušce. Pokud budete konat školní přijímací zkoušku, zase bude součástí pozvánky ke školní přijímací zkoušce.
ale jenom ten, kdo skutečně nezve uchazeče na žádnou zkoušku, typicky třeba učební obory. Pokud na přihlášce budou jenom učební obory, tak ředitel školy na prvním místě na té přihlášce, nikoli všichni, ale jenom ten na tom prvním místě, pošle prokazatelně uchazeči zákonnému zástupci tuhle informaci s registračním číslem. Zase, pokud mu to paralelně s tím z vlastní dobré vůle pošlete e-mailem, tak zase budete mít jistotu, že to nezapomene z té pošty vyzvednout a někdy se k tomu v tom mailu dostane. Takže to je to registrační číslo. Opravdu důležitá věc. Jak budou na školy rozřazování uchazeči, už pan ředitel říkal. Termíny tady už jsme také říkali. Důvod posunutí konání náhradního termínu už tady taky zazněl, proto aby se nám všichni uchazeči rozřadili najednou v jednu chvíli. Náhradní termíny i školní přijímací zkoušky tady jsou. A ještě u toho druhého bodu se tady pozastavím nad tím termínem konání školních přijímacích zkoušek v řádném termínu. Na začátku jsem říkala, že doteď školní i talentové zkoušky měly 14-denní období, 2-týdenní, tak teď vidíte, že ty vaše školní přijímací zkoušky se budou konat od 15. března do 23. dubna. Čili od 24. dubna vy můžete tu vaši část školních přijímacích zkoušek začít vyhodnocovat, dělat si tu tabulku s těmi body za jednotlivá kritéria a počítat si bodové hodnocení. Tak to už jsme také slyšeli. A teď podrobněji znovu pro jistotu, jak to bude s těmi výsledky. Čili vy od 24. dubna si vypočítáte svoje školní části. Potom 6. května dostanete výsledky za češtinu a výsledky za matematiku toho lepšího pokusu, takže k těm uchazečům si vlastně jenom dokopírujete do té tabulky 2 sloupečky s těmito body, dopočítáte si celkové bodové hodnocení a stanovíte to jednoznačné pořadí. To si myslíme, že ve školách jste za jeden den schopni zvládnout, když to budete mít dobře připravené z toho předchozího období. Čili 7. května následující den předáte, jak říkal pan ředitel, jenom pořadí těch uchazečů od 1. do 151. systému. Tady je ta červená věta pro vás, ta se základní škol netýká. Tady je důležité, abyste opravdu překontrolovali, že vám tam žádný žák nevypadl, že to pořadí máte správné a že tudíž odevzdáváte kompletní údaje. Pokud by se totiž stalo, že tam na někoho zapomenete nebo uvedete to pořadí špatně, tak by to způsobilo lavinu problémů ve všech ostatních školách, které jsou navázané nejenom na vaše uchazeče, ale i na jejich další uchazeče, kteří by ovlivnili ti vaši uchazeči. Takže tady by opravdu nastala lavinová situace a muselo by proběhnout, když byste na tu chybu přišli, nové rozřazení pro úplně všechny školy. Takže prosím, tady máte 7. května červenou větu, že je potřeba to zkontrolovat. A tu stejnou větu máte ještě u 9. května. To je totiž poslední záchytná chvíle, kdy to ještě můžete napravit, kdy se ještě může provést nové rozřazení před zveřejněním výsledku. Samozřejmě, pokud by se ta chyba objevila někdy později, tak existují opravné prostředky, které umí zase vyřešit tuhle tu situaci. Ale je to samozřejmě složitě na základě odvolání, na základě nějakého rozhodnutí z vyšší moci a bylo by to zbytečně komplikované a složité pro mnoho škol, mnoho uchazečů. Takže tady to vážně zdůrazňuji, dejte si na to pozor, ať to radši vidí troje oči, nejenom jedny. A mezi tím tedy dojde k tomu vyhodnocení, o kterém mluvil pan ředitel Krejčí, čili 8. května, i když je to státní svátek, systém může pracovat, systém rozřadí a pošle. Čili vy 9. května uvidíte, kdo k vám bude přijat a kdo k vám nebude přijat. Ale výsledky v tuto chvíli nesmíte zveřejnit. Vy musíte dát zákonné právo
uchazeči nahlédnout do spisu před vydáním rozhodnutí. A protože teď tam jsou ve hře 3 školy, tak tam musí být 3 pracovní dny, aby každý uchazeč mohl dojít na každou školu. Vy tak, jak jste zvyklí, oznámíte uchazečům, kdy mohou do toho spisu přijít nahlédnout a oni se podřídí samozřejmě. Ale uvidí celý ten spis u vás ve škole za vaše školní přijímací zkoušky a uvidí výsledky té jednotné přijímací zkoušky. Neuvidí ten záznamový arch, ten uvidí jenom v tom elektronickém systému, když se do něj přihlásí. Takže pokud vy překontrolujete, že je ta správnost už toho 9. května, tak tam zároveň s tím potvrzovacím tlačítkem vložíte tu kompletní výsledkovou listinu se všemi sloupečky, kdy budete mít body za všechna kritéria, včetně těch jednotných přijímacích zkoušek. A díky tomu, že tohle to vložíte do systému, tudíž to tam všichni uchazeči budou mít k dispozici, až se budou koukat na ty výsledky. A ředitel školy je povinen to vyvěsit na veřejně přístupném místě ve škole, typicky třeba na ty dveře. Tak se všichni uchazeči a zákonní zástupci seznámí s tím, na základě čeho bylo o jejich přijetí rozhodnuto. Tudíž, jak už naznačil pan ředitel Krejčí, nebudete muset posílat ani rozhodnutí o nepřijetí. Protože to, co byste psali do toho odůvodnění, vlastně všichni budou mít k dispozici. To, že nemusíte posílat rozhodnutí o přijetí, tak to už víte, to se zveřejňuje tím seznamem už doteď. Tak, takže 4. pracovní den, teď to bude 15. května, se zveřejní výsledky oznámením, tudíž vyvěšením na dveře nebo zpřístupněním v tom systému. Zákon vám teďka nedává povinnost to zveřejnit na webových stránkách školy. Když tak ale učiníte, není to nic proti ničemu a třeba zamezíte i tomu, že vám budou zákonní zástupci volat, že nemůžou přijet do ty školy, tak a tím ten výsledek řeknete telefonicky. Čili potom do toho spisu, který o těch žácích povedete, pouze vložíte tu kompletní výsledkovou listinu a tímto správní řízení budete moci uzavřít. Budete ho moci uzavřít ve všech těch případech, kdy budou uchazeči spokojení. Pokud ale nastane situace, že jste se někde spletli vy, nebo rozhodne krajský úřad o tom, že došlo někde k porušení správního řízení, tak pak takový spis samozřejmě se neuzavře, protože zákonný zástupce i teď má právo podat odvolání proti tomu rozhodnutí, ale vrátím se zpátky k tomu dotazu, že skutečně ty finanční prostředky se snad snažíme zlevnit i vám školám, protože počet těch odvolání, které v loňských a předloňských letech byly skutečně možná i stovky na některých školách, tak tato situace už nastávat nebude. Opravdu těch finančních prostředků na odvolání, až to budete posílat na ten spis, nebo případně o tom informovat zákonné zástupce, bude podstatně méně. Nebude přihláška, která nebude mít uvedený nějaký konkrétní důvod, proč nesouhlasí zákonný zástupce s tím, kam ho systém rozřadil, tak taková přihláška nebude mít smysl. A já tady možná v tuto chvíli poprosím pana kolegu Fialu, který vám precizněji v dikci zákona a vyhlášky přesně popíše, jaká odvolání budou a nebudou možná. Já se do toho radši nepouštím. Tak, je to samozřejmě tak, že smysl bude mít odvolání typicky v případě, kdy uchazeč je přijat na 3. školu a je nepřijat na 1. školu a třeba dospěje k závěru, že na 1. škole došlo k nějakému pochybení, špatný součet, vadná úloha nebo nějaké rušení, bourání stěny při zkoušce atd. Takže tohle samozřejmě je důvod, který může krajský úřad jako zohlednit, ale naprosto nebude mít smysl, pokud je přijat na 1. školu, aby se odvolával na 3., protože vlastně chce jít na 3. a nechce na 1., tak takové odvolání nebude mít smysl, protože takovým odvolání nemůže být vyhověno, protože ze zákona je přijat pouze na tu 1. školu. Zároveň bude platit, že nebudou se podávat ta odvolání jako dosud pro přijetí nadkapacitu, kdyby někdo neodevzal zápisový lístek.
že zápisové lístky nebudou, žádná místa se neuvolní v rámci prvního kola, ani vy si nebudete žádná místa ponechávat pro účel odvolacího řízení, všechna místa se zaplní a případná uvolněná místa se můžou zaplnit až v dalších kolech. Tak, děkuju. Já jenom ještě dovětek, pokud by se rozhodlo, ať už vy v rámci Autoremedory, že jste se spletli v těch výsledcích vaší školní přijímací zkoušky, což už jsme také měli, že škola měla dva Jany Nováky a otočila výsledky té jednotné přijímací zkoušky do výsledkové listiny a přišlo se na to při nahlížení do spisu, tak vy můžete v rámci vlastní Autoremedory rozhodnout, že jste pochybili a takového uchazeče, pokud splní další kritéria, přijmou. Nebo když by tak rozhodl i krajský úřad, že opravdu by měl být uchazeč přijat, pak nastanou, byť sice v minimálních počtech, ale i případy, že takový uchazeč bude mít dvě právoplatná v uvozovkách rozhodnutí o přijetí. Jednou systémem a jednou na základě odvolání. Potom pro zjednodušení toho celého systému jsme ponechali na rozhodnutí žáka, do které školy 1. září nastoupí, kde projeví svůj zájem o to dál se vzdělávat a ve druhé škole, když bude slušný, to oznámí a tam nenastoupí. Abychom řešili, že se v jedné škole musí vzdát práva na přijetí, pak ten ředitel školy třeba vyhlašovat další kolo, tak to jsme opravdu takhle komplikovat nechtěli, čili bude-li mít dvě právoplatná přijetí, rozhodne se, kam nastoupí v tom září. Tak to je první opravný prostředek a u druhého opravného prostředku už se zastavil pan ředitel Krejčí, to je to vzdání se práva na přijetí, takže obecně, pokud byl uchazeč přijat do jakéhokoliv předchozího kola, tak se může přihlásit do dalšího kola pouze tehdy, pokud se vzdá práva na přijetí v tom prvním kole. A tady možná řeknu příklad, kdy to asi bude častější. A to je v rámci zápisu do rejstříku škol a školských zařízení. Někteří z vás jste určitě požádali buď o navýšení kapacity, nebo o založení nového oboru vzdělání, nebo dokonce případně o založení nové školy. A s velkou pravděpodobností se všechny žádosti nestihnou vyřídit a zapsat do rejstříku škol do 31. ledna. Pokud nebude v rejstříku škol škola, obor vzdělání, případně navýšená kapacita, tak není možné pro takový obor vzdělání otevřít v rámci prvního kola přijímací řízení. Pak se musí počkat až na to druhé kolo a vyhlásit to součástí a v termínech přesně daných pro to druhé kolo. Takže pokud uchazeč bude přijat třeba na záchytný učební obor, který bude mít na třetí prioritě, ale stihne se pro druhé kolo otevřít jeho oblíbené třeba přírodovědné liceum, tak může se vzdát práva na přijetí v tom prvním kole na ten učební obor a podat přihlášku novou na ten nově doplněný obor vzdělání, který se otevře až pro druhé kolo. Riskuje tím, že tam nemusí být přijat, to je samozřejmě možné, ale ve druhých kolech už těch uchazečů, kteří se do nich budou hlásit, určitě nebude tolik jako do prvních kol. Takže šance tam je mnohem, mnohem větší. Ano, já jsem tím myslela, že si dá na první místo gymnázium, na druhé místo průmyslovku a na třetí místo, jak jsem na začátku říkala, si dá ten záchytný učební obor, do kterého nechce, ale samozřejmě musel vykonat jednotnou přijímací zkoušku, tak pak samozřejmě může. Tak to byl takový ten ukázkový jako extrém. Ano, to děkuju, že jste se doptala. Takže to je tenhle ten případ, kdy to může nastát a ještě když jsem tady zmiňovala tu kapacitu, tak narazím na ten dotaz, který tady zazněl a který jsem říkala, že vysvětlím. Takže pokud nám kapacita oboru bude doplněna, teda ne nám, pardon, vám bude doplněna po 31. lednu, ale ještě do doby, než budete posílat výsledné pořadí Cermatu i pro to první kolo, tak vy pokud jste do 31. ledna
předpokládali, že budete přijímat 30 žáků, tak jste to uvedli do kritérií. Ale vy se v půlce dubna dozvíte, že v rejstříku máte zapsanou kapacitu 60 a máte přitom 80 úspěšných uchazečů, tak můžete před tím rozřazením navýšit tu kapacitu třeba na těch 60, aby se vám víc z těch 80 úspěšných uchazečů umístilo. Takže tohle bude možné. Nebo vrátím se zpátky k tomu gymnáziu se sportovní přípravou. Říkali jsme 5 střelců, 10 biatlonistů a 15 fotbalistů. Ale může se stát, že po přihlášku na střelce podají jenom 3 uchazeči. Nebo uspějí jenom 3 uchazeči. Takže pak paní ředitelka, pan ředitel ví, že může přijmout jenom 3 střelce a víc ne. Tudíž se uvolní 2 místa ještě před rozřazením, která může teoreticky použít a navýšit kapacitu z 15 fotbalistů na 17 a přijmout 17 fotbalistů, protože tam ten počet nemá nějak limitovaný. Takže jak jsme hovořili o tom, že kapacita půjde navýšit, tak ano, půjde navýšit. Půjde teoreticky i snížit, třeba v případě těch střelců, jak jsem teď říkala, ale pouze do počtu úspěšných uchazečů. Takže když uspějí 3 střelci, tak může být snížena kapacita na počet 3 a přijmout tyto 3 uchazeče. Co ale zákon nepřipouští, aby se snížila ta kapacita pod počet úspěšných uchazečů. Aby nastávaly ty špatné situace, které nastávaly doteď, že si se zřizovatelem špatně rozmyslíte, nebo holt nastane nepředpokládatelná situace, že budete přijímat 30 uchazečů předpokládaně, ale dostanete pouze 15 přihlášek a uspějí vám 4. A doteď, bohužel v rozporu s platnou legislativou, jste se domlouvali s uchazeči se zákonnými zástupci, anebo jste jim to pouze jenom oznámili, že takový obor vůbec neotevřete. To teď není možné. Pokud budete mít byť 4 úspěšné uchazeče, kteří splnili všechny podmínky pro to, aby v tom oboru vzdělání, který vy jste dobrovolně vyhlásili, oni to splnili všechno, tak jim v tuto chvíli nemůžete říct, že je nepřijmete, protože vám je tam systém přijme a zařadí. Jo, čili my jsme pak dostávali velké stížnosti, že uspěli všechno a vy je chcete přeřadit na úplně jiný obor vzdělání, do kterého nechtějí a musí tudíž řešit v rámci druhého kola další přijímací řízení. Takže to teď nepůjde. Jediné, co teď v tom systému bude možné, a to samozřejmě zůstává platné i nadále, je v rámci přestupu v září, až se vám stanou žáky školy, přejít z jednoho oboru vzdělání na druhý obor vzdělání na základě žádosti zákonného zástupce nebo zletilého uchazeče. Čili tohle je možné. Samozřejmě asi se vám to nebude úplně tak líbit, ale pokud ten zřizovatel, který vás zřizuje, souhlasil s tím, že budete třeba i tenhle rizikový obor vzdělání otevírat a už v minulosti jste s tím měli problémy, musí prostě počítat i s tím, že vám takový obor bude muset třeba dozafinancovat. A nebo pokud budete mít tu možnost a budete mít podobných oborů vzdělání, které je možné sloučit v rámci více oborové třídy podle vyhlášky 13, tak z nich prostě budete dělat více oborové třídy a financovat je podle té více oborovosti. Takže tohle narážím na to, jak navyšovat nebo nenavyšovat kapacitu. Čili ano, kapacita bude moct být navýšena do chvíle, než budete rozřazovat uchazeče a pokud to nestihnete, pokud i ta kapacita bude zapsána do rejstříku poté, no tak potom můžete ve druhém kole ten samý obor vzdělání znovu otevřít s tou navýšenou kapacitou a znovu do něj přijímat. Takže to jsou ty opravné prostředky. O druhém kole už jsme hovořili, tady jenom připomenu ty termíny, čili ředitel školy bude vyhlasovat do 18. května, pokud se tak rozhodne.
Termín podání přihlášek 24. května a výsledky do 13. června. Zase systémem se dozvědí všichni. Čili tady vidíme, pokud nestihnou třeba tu zdravotní způsobilost doložit, tak opravdu od toho 18. května tam relativně čas na to doplnění samozřejmě je. A bude-li to stejný obor vzdělání, tak přiloží to zdravotní potvrzení, které už dával v tom prvním kole. Tak, třetí a další kola budou tedy teď bezmezná, jak byla doteď, jak jsem říkala, pro ty typicky specifický uchazeče, nebo možná, tak jako téměř ve všech krajích jste říkali, pro ty dálkaře, kteří se rozhodně nechtějí účastnit jednotné přijímací zkoušky, kteří si na ní nechtějí brát dovolenou a když u vás ve škole jste doteď je k tomu nenutili. Ale tady si dovolím jenom trošku jako do vašeho svědomí zasáhnout. Opravdu chcete přijímat i do maturitního oboru na dálkové studium uchazeče, kteří vám neprokáží alespoň minimální znalosti u jednotných nebo školních přijímacích zkoušek, aby aspoň jste měli vy trošku jistotu, že jste schopni je za ty 3 roky na nástavbě nebo 5 let na 4letém oboru dotáhnout k tomu, že vám úspěšně jsou schopni složit maturitní zkoušku. To opravdu jenom zvažte, jestli nechcete změnit tenhle ten princip, že do toho maturitního dálkového studia budete přijímat bez té jednotné zkoušky. Chápu vaše důvody, ale pro jistotu si neodpustím vám tohle to říct, protože nakonec vlastně budou poškozeni ti uchazeči, který tam třeba rok, dva nějakým způsobem přežijí. Možná budou platit i nějaké školné, půjde-li o školní zkoušku. A pak s vyčerpáním všech sil a možná s rozvodem na krku zjistí, že na to nemají. Takže tohle jenom jsem si neodpustila. No, ale na rozdíl od prvního a druhého kola v rámci toho třetího a dalších kol budete muset rozhodnutí o přijetí a rozhodnutí o nepřijetí posílat, protože to nebude tím systémem, takže musíte rozhodnutí vždycky poslat. A jak už vidíme z toho předchozího slajdu, druhé kolo nám končí 13. června, takže když začnete vypisovat další kola do přijímacího řízení, tak už jste v hlavních prázdninách. Tak zvažte, jaké množství budete pro třetí a další kola vyhlašovat. Tak, v rámci třetího a dalších kol vy tedy oznámíte výsledky, rozhodnete o přijetí, nepřijetí a takový uchazeč do 7 dnů musí potvrdit to, že se u vás ve škole chce vzdělávat. Zase to musí potvrdit prokazatelně, buď přijít do školy a napsat vám to třeba i v ruce, nebo vám to musí poslat. Ale musí tak učinit pouze do jedné školy. Nemůže takhle potvrdit, že se bude vzdělávat v několika školách, protože minimálně na to přijdete. Přijdete na to, když tak všechny ty školy. Protože vy, když takového uchazeče budete přijímat, tak už to tím systémem musíte udělat. Na začátku jsem říkala, že ten systém bude o úplně všech uchazečích z úplně všech kol, takže vy, když potom takového uchazeče na základě rodného čísla tam budete zadávat, tak zjistíte, buď že tam je, a pak tam jenom nastavíte, že ho přijímáte do své školy, do tohohle oboru vzdělání, nebo taky zjistíte, že tam je, ale že už je přijat na jinou školu, v některém z předchozích kol, anebo dokonce i v tom třetím kole, ale na jiné škole, tak pak musíte samozřejmě takového uchazeče vyzvat, že vy ho rozhodně přijmout nemůžete, protože buď se musí vzdát práva na přijetí v tom kole předchozím, anebo musí se rozhodnout, jestli chce k vám, nebo v rámci jiného kola k tomu jinému řediteli do jiné školy, jiného oboru. Takže nakonec teda budete skutečně mít úplně všechny uchazeče. Ti, kteří tam nebudou z těch předchozích kol zadáni, tam jenom informace o nich musíte dozadat. Tak, a už pomalu končím. Je nám jasné, že to bude složité. Je nám jasné, že to je něco nového, se kterým se budete prát. A je nám jasné, že když přežijeme tenhle ten první rok společně, protože je to jeden jediný náš společný cíl, tak už přežijete úplně všechno. Tak jsme pro vás připravili pomůcku, všechny termíny na jednom místě
A to jak pro první kolo přijímacího řízení, tak potom pro druhé kolo přijímacího řízení. Všimněte si, že pro první kolo jsou tam dva sloupečky pro obory vzdělání s talentovými zkouškami, které je mají teďka v prvním kole extra, a potom druhý sloupeček pro netalentové obory. Ve druhém kole už je tam jenom jeden sloupeček, protože tam všechny obory pojedou úplně na stejno. Tenhle ten harmonogram teď máte v prezentaci, bude zveřejněn i na webových stránkách ministerstva, abyste si ho mohli stáhnout. Tam, kde se vždycky díváte na ty termíny, kdy se konají přijímací zkoušky, kdy se konají jednotné přijímací zkoušky. A my jsme se na oddělení dohodli, že takovýhle harmonogram vám tam budeme zveřejňovat každoročně do doby, než si na to všichni zvykneme. Třeba za 3, za 4 roky už nebude potřeba. Takže budete mít od nás tohleto k dispozici a ještě tady v prezentaci máte takové ty nejdůležitější připomenuté události, co od kdy do kdy, jak dlouho na to máte, ať nezapomenete. Tak a na posledním slajdu jsou kontaktní údaje, kde najdete za prvé informace, je to ten web přihlášky na střední, je to ten klasický ministerský web, který spravuje naše oddělení, ve kterém jste dosud všechny informace k přijímacímu řízení našli, tak je tam samozřejmě najdete i nadále. A pak je tam jedno telefonní číslo a jeden e-mail, který je momentálně pro vás, pro základní a střední školy. Vždycky tady na tomhle místě, prosím, nedávejte tahle čísla a mail rodičům. Jinak se dovolají oni a vy se nedovoláte a nás by to mrzelo, protože zatím je ta linka speciálně pro vás, jsou tam dvě kolegyně, které se na tom střídají, e-mail obsluhují také kolegyně ze středního článku a když si neví rady, tak se obrátí na nás. Ale jakmile se tohle číslo zveřejní, bude 100% obsazeno netrpělivými rodiči. Pro rodiče necháváme tu kampaň obecně až od ledna. Bude i v televizi nějaká mediální kampaň, která se připravuje. Základní školy, i vy dostanete letáčky pro rodiče, jakým způsobem pojmout tu prioritizaci a co je potřeba. Cermat zveřejní videotutoriály, jak ten systém ovládat, jak pro vás, tak pro i ty uchazeče, jak to do toho systému zadat. Takže opravdu teď se soustředíme v téhleté kampani na vás, abyste ty informace měli co nejdřív pro třídní schůzky, pro dny otevřených dveří a po Vánocích, až uchazeči a zákonní zástupci načerpají po odpočinku trochu sil, tak se soustředíme na ně. Tak, to je za mě prozatím všechno. Já vám děkuju za pozornost. Pokud jsem na některé vaše otázky neodpověděla, tak jsme tu teďka pro vás k dispozici a budeme odpovídat. Věřím ale, že už hodně těch otázek padlo už i na pana ředitele Krejčího. Takže děkuju za pozornost a ptejte se. Slíbené video. Pan ředitel Krejčí nám sliboval video. Poprosíme nějakého produkci. Ano, rozumíme. Děkuji. Poprosíme produkci, jestli by pustila to. Děkuju za připomenutí, úplně jsem na to zapomněla. Poprosím produkci, jestli by nám mohla pustit to 4minutové video. Dobrý den. V krátkém videu vám vysvětlíme algoritmus, který rozhodne o umístění uchazečů při podání přihlášky. V tomto školním roce si můžete nově podat přihlášky až do 3 oborů místo 2. Na přihlášce si určíte svoje závazné pořadí škol podle priority a matematický algoritmus, na jehož základě v kombinaci s výsledky přijímacích zkoušek rozhodne, na kterou školu budete přijati. Jak tento algoritmus funguje? Máme 13 uchazečů, kteří se hlásí na 3 školy, kde přijímají 4, 3 a 5, tedy celkem 12 uchazečů. Každý ředitel se staví výhradně podle výsledků přijímací zkoušky své pořadí uchazečů od nejlepšího po nejhoršího. Algoritmus vezme toto pořadí všech škol a nastaví v něm hranici přijetí na každé škole podle počtu volných míst. Teprve v tuto chvíli se začnou vyhodnocovat priority uchazečů. Ivana má prioritu číslo 1 na Smíchově, kde má své místo jisté.
Tím se stávají zbytečné její přihlášky s druhou a třetí prioritou a pro potřeby algoritmu je můžeme smazat. Tím se posune hranice a dostal se nad ní Eda a Adam. Adamova priorita 1 má jistotu na liceu a smazání jeho dalších přihlášek posune hranici v Nymburku. Cecílie má ale prioritu 1 na Smíchově, kde má jistotu přijetí a smazání její druhé a třetí přihlášky opět posune hranici na obou školách. Nyní máme umístěny všechny uchazeče s prioritou 1 a pokračujeme stejným způsobem s prioritou 2. Gustav je má na Smíchově, tedy jeho přihlášku v Mělníku smažeme. Stejně to uděláme u Katky, Edy a Hanky. Marek má své místo v Mělníku, tedy smažeme jeho přihlášku v Nymburku. Tím se dostala Bára s druhou prioritou nad hranici přijetí a může být přijata na gymnázium. Smažeme její třetí přihlášku. Hranice se posune pod Markovu přihlášku s prioritou 1. Marek je už ale umístěn na liceu s přihláškou s druhou prioritou. Co teď? Priorita 1 má přednost. Tedy smažeme přihlášku s prioritou 2 a Marek bude přijat na Smíchově, což je jeho vysněná škola. V Mělníku se tím posune hranice pod Lenku a ta už má nově jistotu přijetí. A nad hranicí zbývá už jenom Jana. Ta bude přijata na gymnázium, které měla jako třetí prioritu. Tady by končilo rozdělení žáků na školy, pokud bychom pouze zautomatizovali předání zápisových lístků. Ale tento stav není zdaleka ideální. Na tomto příkladu je vidět, že nyní má Lenka nastoupit na liceum, což je její třetí priorita. Co by se ale stalo, kdyby Lenka vůbec nepodala třetí přihlášku? To by byla Katka přijata na vysněné liceum, čímž by se posunula hranice pod Lenčinu druhou přihlášku na Smíchově a obě by se dostaly na školy, na které chtějí mnohem víc. Algoritmus tedy neskončí a bude pokračovat v optimalizaci výsledku, aby byli přijati uchazeči na své více žádané školy. Ale pouze v takových případech, kdy nedojde k přeskočení horších žáků před lepší. Obdobně tedy můžeme zkusit zrušit Lenčinu druhou přihlášku na Smíchově, což posune hranici až pod druhou přihlášku Jany. Její třetí přihlášku tedy smažeme a uvolníme místo pro Lenčinu přihlášku s prioritou 1. Filip se bohužel nedostal na žádnou školu a bude si muset podat přihlášku do druhého kola. Děkujeme za pozornost a přejeme mnoho úspěchů. Tak, pan ředitel Krejčí se ptal v předchozích turnusech, jestli je tady v sále někdo, kdo pochopil to video teďka z toho, ten mechanismus, jak funguje. Tak zvedněte ruku, prosím, kdo jste to pochopili už teď, myslíte si? Tak my předáme informaci o tom, co je v případě ještě potřeba pilovat. A prostoru pro dotazy do 18. hodiny nezbylo příliš, co se týká času. Ale záleží jenom teďka na vašich dotazech a na tom, jestli máte čas vy tady být déle. Máme informaci, že nemusíme v 18.00 vyklidit sál. Takže chápeme, že někteří máte v plánu odejít, ale pokud jsou tady tací, kteří budou klást dotazy, tak my tady zůstaneme i po 18. hodině a ten čas ještě tomu můžeme věnovat. Takže chcete-li, máte-li zájem, teďka není prostor pro dotazy. Prosím, pojďme do toho. Tak Hromková gymnázium, Brom, dobrý den. Já se chci jenom zeptat na ty ukrajinské studenty. Vy jste říkala, že stačí, abychom zadali, že uspěl, neuspěl u zkoušky z českého jazyka. Jak to pak bude hodnotit ta druhá škola, která má ve svých kritériech počet bodů z češtiny i z matematiky? Každé přijímací řízení je vedené tou danou školou a je nám jasné, že ne do každého oboru vzdělání uchazeč může být přijat. Protože ten rozhovor není jenom o všeobecných znalostech českého jazyka, ale když se podíváme do té platné legislativy, tak je vázaný i na daný obor vzdělání. Takže samozřejmě pokud uchazeč, který se bude hlásit třeba do zdravotnického oboru, vůbec nebude znát terminologii, která by se týkala lidského těla, která se učí podle rámcového vzdělávacího programu pro základní školy,
tak nemůže být takovou školou do takového oboru přijat, když by tam třeba vůbec první rok nerozuměl v rámci odborných předmětů, o čem se hovoří. Pak taková škola vyhodnotí, že pro tento obor vzdělání do této školy nemá jazykovou znalost dostačující. Ale bude-li to osůbka, která všeobecně česky hovoří, tak může být klidně i jako přijata do gymnázia, protože prokáže znalost jazyka na gymnaziální obor vzdělání, aby to dál zvládla. Čili opravdu každá škola si tohleto rozlišuje po svém pro svůj obor vzdělání, do kterého žáka přijímá. Dobrý den. Neslyším? Já bych se chtěl zeptat, jestli třetí způsob podání přihlášky, tedy v papírové podobě, je možné, že to rodič pošle mailem nebo datovou schránkou. Děkuji. Ano, za předpokladu, že má elektronický podpis, tak to může poslat i e-mailem. Jinak pokud to pošle prostým e-mailem, tak správně říká, že do 5 dnů to stejně musí potvrdit jiným způsobem, který je relevantní, čili s podpisem, a datová schránka taky. A tyto všechny spadají ale do té kategorie podáno listině na formuláři, akorát není poslán poštou, ale datovkou. Ale je to vlastně ten potom nakonec, jako kdyby papírový způsob podání přihlášky, tak komunikace probíhá potom datovou schránkou podle správního řádu, ale my doporučujeme, ten, kdo má datovou schránku, tak typicky bude snad ten, který to bude podávat tou plně elektronickou formou, protože k tomu má díky tomu přístup. Ale ano, tato zbytková kategorie pořád platí tak jako dnes a bude to možné a bude to platně podáno. Dobrý večer. Chtěla jsem se zeptat, jestli při hodnocení výsledku jednotných přijímacích zkoušek můžeme nadále přihlížet k těm podružným kritériím, to znamená například otevřené ano. úlohy v matematice. Můžeme. Děkuju. Dobrý den. V případě pohovoru máme teda zvát na všechny školy ty cizince, kteří budou dělat pohovor. Máme teda zvát, i když u nás nebudou dělat jednotnou přijímací zkoušku? Pokud vy potřebujete pro svůj obor vzdělání jako kritérium rozlišit, jestli má dostatečnou znalost jazyka, tak samozřejmě můžete. Ten rozhovor nahrazuje za prvé zkoušku z českého jazyka, kterou byste konali ať už v rámci jednotné zkoušky nebo školní přijímací zkoušky, tak pokud byste to takhle konali, tak taková osoba musí být přezkoušena tím rozhovorem, ale nad to ještě, když tu jednotnou zkoušku nekonáte, ani školní přijímací zkoušku z češtiny, vy si můžete jako sami do kritéria stanovit, že budete ověřovat znalost jazyka pro ten svůj obor, ještě i jako další kritérium nepovinné. Říkám to dobře. To ano, ale pokud nemáte kritérium, které by obsahovalo ověřování znalosti českého jazyka, pak to nedává smysl, on tu úlevu, on tu modifikaci nepotřebuje a pak by rozhovor nebyl. Takže nakonec ne. Pokud nemáte žádné kritérium, které ověřuje český jazyk, pak nikoli. Dobrý den. Já se potřebuji jenom ujistit, když máme školu s talentovou zkouškou a do toho 20. se tam neobjeví v systému přihláška nebo mi nepřijde znova, tak já ji tam zadám a tomu účastníkovi musím doporučeně poštou poslat ten jeho kód. Je to tak? Nebo můžu jenom normální poštou nebo tak? Ano, řekla jste to správně, v tom správním řízení je korektní to poslat doporučenou poštou. Děkuju. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat ještě k těm cizincům, když oni tedy budou žádat o odpuštění jednotné přijímací zkoušky z českého jazyka a na všech třech školách, kam se hlásí, budou místo toho dělat pohovor. Jakým stylem my tři školy se sladíme termínově, abychom ho nepozvali třeba na jeden den? Tak vy, jestli jste si všimli, tak teďka v rámci toho vyhlášení kritérií do 31. ledna nemáte stanoveno, že jste povinni zveřejnit termín konání jednotné přijímací zkoušky. To tam teďka není. Doteď jste to museli, teď to tak není. V rámci pozvánky k přijímací zkoušce, pokud vám uchazeč jde na jednotnou zkoušku, vy můžete rozhodnout, že k vám přijde i na tu školní přijímací zkoušku a pozvat ho ve stejný den na tu školní přijímací zkoušku, případně na ten rozhovor, když už ho tam jednou ve škole budete mít, aby tam nemusel jet víckrát.
Pokud samozřejmě budete škola, kde se u vás ten uchazeč ani jednou neobjeví na jednotné přijímací zkoušce, tak vy si ho musíte pozvat na tu školní přijímací zkoušku, případně na ten rozhovor naopak v jiný den, než se koná jednotná přijímací zkouška. Proto v zákoně máte povinnost, že musíte stanovit alespoň dva termíny, můžete i víc, ale alespoň dva, a z toho jeden mimo termín konání jednotné přijímací zkoušky. Takže vy si ho pak pozvete podle toho, jestli k vám půjde na jednotnou zkoušku nebo nepůjde, na ten stejný den, abyste tam ten rozhovor zvládli. A ještě teda máte pravdu, na to jsem zapomněla, oproti předchozí legislativě, teď to, že koná nějakou zkoušku na jiné škole, a vám se tudíž na ten váš termín nemůže dostavit, bude důvodem pro omluvení té neúčasti, což předtím nebylo, a možnost stanovení toho náhradního termínu. Takže pokud byste si ho pozvali na rozhovor, ale on v ten stejný den konal školní přijímací zkoušku na nějakém jiném oboru, jiné škole, vám právně prostě do 3 dnů poslal omluvenku, tak vy mu dáte náhradní termín na konání toho rozhovoru někdy jindy. Dobrý den, mám 2 dotazy. První se týká odvolání, stále mi to není moc jasné. Je mi jasné, že odpadnou odvolání z důvodu uvolnění kapacity, ale jedná se o tedy jaksi odpor k hodnocení přijímacích zkoušek, ať už školní nebo jednotné. V minulých letech se Cermat nechtěl vyjadřovat k ohodnocení v prvním kole odvolání a vyjadřoval se až teprve, když se na něj obrátil zřizovatel. Tak jestli už při tom prvním odvolání se letos bude Cermat k tomu vyjadřovat. A druhý dotaz ohledně podání jiným způsobem než plně elektronickým, to je sdělení toho jedinečného kódu. Jestli je třeba ho sdělit samostatně, nebo jestli je možné ho sdělit v rámci pozvánky k přijímacím zkouškám? Já odpovím na tu druhou část, kolegům pak nechám tu první část. Ano, dokonce ty pozvánky vám bude v DIPSI připravovat, generovat přímo ten systém s termínem té jednotné zkoušky. Případně samozřejmě vy tam můžete doplnit i ten termín školní přijímací zkoušky a automaticky do té generované pozvánky už DIPSI ten registrační kód doplní. Takže bude to tam předpřipraveno. A je na vás, jestli si to vytisknete nebo převedete do bakalářů, pošlete z bakalářů, ale samozřejmě jakým, cokoliv budete sdělovat uchazeči, tak mu při té příležitosti můžete sdělit i ten registrační kód. A co se týče odvolání a komunikaci s Cermatem, aby dal nějaké podklady, tak já předpokládám, že v rámci otevřené komunikace to dělat bude a poskytne informace, které může obzvlášť k těm společným testům, ale v rámci striktně právní roviny, tak tam vlastně ten Cermat do toho nějak nezasahuje. To odvolání je potom v rovině účastník řízení, ředitel školy a krajský úřad. Cermat nemá v tomhletom institucionálním rozpoložení žádnou právní úlohu z hlediska správního řízení. To je jenom jako pro to, aby jsme to dali do pořádku s tím, co říká přesně právní úprava. Takže to bude v rovině komunikační, pokud požádáte Cermat o nějaké informace, on vám je předá, ale není to nic, co by byl úkon podle správního řádu. Tomu rozumím, děkuju. Akorát, že tam teda narážíme na velmi schizofrenní situaci, protože já komunikuji s uchazečem, ale já nejsem hodnotitel těch testů. Hodnotitel testů je Cermat a mně nepřísluší revidovat rozhodnutí Cermatu. Souhlasím, předáte informace, které máte, předáte spis, ve kterém je to, co tam je a vyjádříte se vaše stanovisko k tomu, co prostě můžete. Pokud se neumíte vyjádřit, proč byla úloha XY vyhodnocena nějak, tak se prostě k tomu nevyjádříte, protože nemůžete logicky. Dobrý den, Martinec, Gymnázium, dobrý den, paní Térová. To asi ta otázka moje první byla už odpovězena, kdo dá řediteli ten registrační číslo dát a mu ho ten DIPSI, když to tam budeme zapisovat. Ale chtěl jsem se zeptat, vy jste tam na začátku říkali, že přijímáte soubory žáků zhruba z těch 4 vyjmenovaných školských systémů. Je nutné k tomuto využívat školské systémy, jako je bakalář a tak dále, anebo se to může dělat jinak i?
nejsem vůbec technik, ale jenom doplním to, co říkal pan ředitel Krejčí. Vy vůbec nemusíte samozřejmě používat ty školní informační systémy. To, co pan ředitel Krejčí demonstroval, bylo, že bude napojení takové, že v těch momentech, kdy to je vhodné a potřebné, tak DIPSy vyexportuje soubor, který si ředitel přenese do bakalářů a potom se mu tam všechna data objeví a jiných systémů, které já jsem zmínil ten jeden, objeví a může s nimi potom pracovat tam. Ale pokud žádný nemáte nebo máte nějaký jiný a tak dále, tak to takhle nemusí vůbec postupovat, pak ale bude muset přenášet třeba ty informace do matriky potom a tak dále, když jde potom další kroky nějakým jiným způsobem informaticky anebo ručně, ale žádná povinnost není a bude tam jenom v těch momentech, kde to je vhodné, domluvená jako komunikace informaticky, aby uměl DIPSy jednoduše přenést ta data do těch používaných systémů ve školách. Jenom doplním, typicky to bude ten XML soubor, na který jste zvyklí potom při maturitních zkouškách, když tam posíláte výsledky. Do svých systémů. My jsme jenom měli jedno školení teďka ohledně přijímacího řízení a ten systém hlásil chyby a já se tam docela bojím nalejit žáky, takže radši budu dělat v něčem jiném, než... Můžete, není to žádný problém. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, vy jste tady před chviličkou říkala, že těm uchazečům, kteří budou podávat přihlášku elektronickou formou, budeme vlastně zasílat pozvánku k přijímací zkoušce taky přes ten systém. A ten ano. Systém ji vygeneruje, dá tam i ten registrační kód a bude součástí té přihlášky i ta informace o možnosti nahlídnout do spisu toho uchazeče? Ta pozvánka tam bude nějak jako předpřipravená, ale vy budete mít naprostou volnost do ní dál zasahovat. To je jenom první věc, že ředitel školy má v rukou to řízení, takže to bude jakási pomoc, ale vy tam budete samozřejmě doplňovat informace, které potřebujete dál, jako co si mají dál donést, pokud máte nějakou školní část zároveň s tím. Takže to bude jako otevřený formát, nebude žádným způsobem uzavřený. Teďka asi neumím vám říct, jak přesně bude vypadat to, co bude předvyplněno. Bude to taková jako předpříprava, vy si to doplníte, co budete potřebovat. Zatím teďka neodpověděl jsem asi úplně přesně, jestli tam bude ten údaj, který jste říkala, ale to může být ještě předmětem další práce, která se v těchto týdnech a dnech dělá. Ale to, pokud si vy stanovíte, že chcete nahlédnutí do spisu limitovat od do ten a ten den, klidně to můžete do té přihlášky pozvánky doplnit, dopsat, aby s tím byl ten uchazeč seznámen. Určitě. Dobrý den, po druhé, Daniel Knap, ISŠ Rakovník. Vy jste zmiňovali, že bude tady ta prezentace k dispozici stejně tak i sestříhané video z toho dnešního školení. Tak se chci zeptat, kde to bude k dispozici? Tak to je spíš dotaz na kolegy z Národního pedagogického institutu. Zatím ze všech ostatních krajů to fungovalo tak, že my jsme jim prezentaci předali a oni na základě těch vašich přihlášek, jak jste se hlásili, vám je do jednoho někde do dvou dnů rozesílali na ten e-mail, který jste se přihlašovali. Kde bude zveřejněno video přihlášky na střední.cz? To bude trvat asi díl než pár dní, to se bude ještě připravovat, stříhat a dávat do nějakého formátu, takže to neočekávajte v rámci jednotlivých dnů. Ale pokud byste se chtěli podívat, tak určitě jsou zveřejněná videa ze všech těch předchozích, a teď řeknu asi 12 krajů, kde už jsme byli, kde se to třeba také natáčelo, takže se můžete podívat. A ty informace jsme podávali stejné, možná jen jsme odpovídali na trošku jiné otázky. Ale to, kdy to bude, kde to bude, opravdu my nevíme a určitě to budou vědět kolegové na NPI, kteří tohle to organizují pro nás. Jo, rozumím, takže přihlášky na střední.cz zkontroluj. Děkuji. Dobrý den, já bych se ještě jednou chtěla vrátit k té zdravotní způsobilosti. Jestli byste nám řekl nejzazší termín, když teda oni nám to nedodají, dokdy oni nám, my přerušíme, pokud to dobře chápu, tak přerušíme to správní řízení, tak nejzazší termín, dokdy oni jsou povinni nám to dodat, nebo kdy můžeme stanovit ten nejzazší termín. Tak nejzazší termín můžu říct obecně do chvíle, než budete rozhodovat o tom, zda je můžete nebo nemůžete přijmout. Jestli si dáte vy nějaký deadline, ale jak jste viděli, výsledky dostanete 6., tak jestli to chcete nechávat až na toho 6. května,
tak samozřejmě můžete, ale to je ta chvíle, kdy to potřebujete za mě vědět asi jako nejzazší termín. Já bych tam dala radši toho 30. dubna, abych si to ještě stihla zpracovat do té své školní části. Protože pokud vám ho nedodá, tak ho nemůžete přijmout do tohohle oboru. Dobrý večer, tady Jan Teplý, Gymnázium Evolution. Napřed vám děkuji za uspořádání celé akce, za informace. Také děkuji panu Kašparovi za pozvání na radost. Měl bych několik dotazů. Vy jste říkal, že pokud nepanuje shoda u zákonných zástupců ohledně priority, takže dítě stejně může konat JPZ. V případě, že nepanuje shoda u zákonných zástupců vůbec zda podat přihlášku na tu danou školu, může tak jít k jednotné zkoušce, nebo musí počkat na soudní rozhodnutí? My chceme, protože to, když nepůjde na JPZ, tak může přijít klidně 5 soudních rozhodnutí a už je to úplně jedno, ten rok, že nemá výsledek a on žádný test speciální nebude. Po náhradním termínu je konec. Příští rok. Případně třetí termín, ale to není to, o čem se teďka bavíme. Takže tam ten čas je opravdu do té doby, takže my jsme k tomu přistoupili tak, a budeme to i komunikovat stále, že my je pustíme na tu JPZ-ku, ale to soudní rozhodnutí musí zase přijít do doby, kdy se budou rozřazovat ty žáci do toho pořadí. Pokud nebudu mít tu chvíli soudní rozhodnutí o tom, která ta přihláška platí, pak by měl ten uchazeč třeba přihlášku do 6 oborů kvůli tomu, že podali oba dva rodiče kontradiktorně přihlášku a takový uchazeč by byl jako černá ovce v tom systému, který by to celý zhroutil, takže to nemůžeme připustit. Takže pokud nebude soudní rozhodnutí do té doby, ten žák je fakticky nerozřaditelný. A jestli já jsem to pochopila ještě správně, vy jste se ptal na to, když se nedohodnou, jestli vůbec přihlášku podat. Ano, ano. No pak je to podle mě obdobný způsob, když aspoň jeden ji podá, byť bez souhlasu toho druhého, tak v systému už zaveden bude a musí napadnout tohleto rozhodnutí podat přihlášku ten druhý rodič k soudu a musí soud rozhodnout, jestli je právně podaná nebo není právně podaná. Děkuju. Tak bych se ještě chtěl zeptat, oni jsou určité odlišnosti ve správním řízení, co se týká běžného správního řízení a ve správním řízení ve věci přijetí. Některé věci teďka jsou i nově pro tento školní rok ve smyslu toho, že zveřejnění je prostě v rámci elektronického systému nebo někde na webu a školy už neodesílají rozhodnutí o přijetí, respektive nepřijetí. Jsou tam případně nějaké další odlišnosti od běžného správního řízení nebo kde případně dohledat veškeré odlišnosti, protože rodiče zpravidla mají právě zkušenost z běžných správních řízení? Kde najít všechny informace, tak školy ještě dostanou podrobnou metodiku, ve které bude rozepsané i to, co tady padlo, i to, co tady nepadlo částečně, prostě nějaký podrobný text, kde najdete další informace, anebo si zase uděláte pořádek v těch dosavadních. A co týče dalších modifikací, teďka asi nejsem schopen vysypat z rukávu všechny, ale ta základní ještě, kromě toho, co jste řekl, je komunikace s uchazečem, respektive s tím účastníkem řízení. Běžná je taková ta papírová, případně datovka. Ale tady je ta novinka, když podám plně elektronickou přihlášku s tou bankovní identitou nebo jinou identifikací, tak potom komunikuji výhradně jenom tím systémem. Ředitel školy posílá všechno jenom systémem elektronickým, tím naším, tím DIPSy, nějak jinak. A ten uchazeč může, ale nemusí komunikovat také skrz ten systém. Může doposlat přílohu systémem, ale on může to poslat i poštou. Ten má na výběr dáno. To je třeba další základní modifikace toho řízení. Lhůta na odvolání 3 dny, také zvláštní způsob. Nevím, co ještě dalšího by mě napadlo. Ale on ty věci padly v průběhu toho semináře. Teďka bych asi byl dlouhý, kdybych se snažil to všechno vám dát zpátky. Bude to zpracované v těch materiálech, které ještě ministerstvo bude rozesílat do všech škol i vám. Jo, děkuju. Tam padly právě tyto dvě odlišnosti, tak jestli případně panuje ještě nějaké další. Pak se ještě chci zeptat nahlížení do spisu a vyjadřování se vlastně k těm podkladům ještě před zveřejněním výsledků. Tam na to bude pravděpodobně poměrně limitovaný čas nebo počet dnů. Jaký způsob, jak se vyhnout, aby se ty termíny nekřížily na 3 školách, to znamená, aby třeba na jedno odpoledne to nevyhlásily současně 2 školy?
Jsou dvě rozdílné věci, ještě jenom zase právně úplně přesně. Vy můžete jako navrhnout, že kdy může přijít třeba v těch v rámci 3 pracovních dnů, které tam jsou, na to jako dané, ale účastník řízení má v zásadě právo přijít nahlížet jako kdykoliv a nemůžete to úplně limitovat. To je spíš taková jako organizační věc. Pokud přijdete tehdy a tehdy, tak jako nebude žádný problém a plynule se dostanete ke svému spisu. Ale pokud on přijde jiný den, tak já silně doporučuji mu to umožnit, když ho třeba necháte půl hodinu čekat na dole u dveří a řeknete, počkejte, teďka někoho musím říct, aby to našel a někam vám to jako umožnil nahlížet. Takže to, že nabídnete nějaký termín, neznamená striktně, že nemáte využít jiný den, takže tam se může stát, že se to bude překrývat, tohle asi zorganizovat jako nepůjde a systém tyhle ty informace sbírat a přenášet nebude. Čili je to pro vás nabídka, kdy může přijít, ale nemůžete úplně bránit, aby přišel nahlídnout v jiný den. Rozumím, nahlížet může kdykoliv samozřejmě, ale jde o to vyjádřit se k tomu. Jo, no vyjádřit se může, dokud nevydáte rozhodnutí. A to se může vyjádřit bez toho, jestli přijde nahlížet nebo ne. A do dne vydání rozhodnutí on může se vyjádřit. A pokud se vyjádří do toho dne, než se reálně vydají to rozhodnutí, tam je i taková ta lhůta na tu kontrolu, řekněme a tak. A on identifikuje vám, že tam je nějaká zásadní chyba, že jste opravdu dva nováky přehodili tu jejich výsledek ze školní části. Tak dokud není zveřejněn ten seznam, 15. května. Ano, 15. Říkám května. To potichu, protože 15. května, tak to jde ještě řešit a změnit to, aby se ten seznam, který se zveřejní, byl v pořádku, ale to můžete řešit jenom s Cermatem, který zase musí přehodnotit úplně celý systém a přepočítat to a případně to jako řešit. Pokud už je to neřešitelné v takové situaci, tak se to potom překlopí do toho odvolacího řízení a ten krajský úřad nakonec může zařídit to, respektive klidně i ředitel v autoremeduře, že toho uchazeče přijme navíc, oproti tomu, co předpokládal. Byl jsem vyčerpávající. Děkuji, ještě mám jeden dotaz, pardon, že jich mám tolik. Doteďka se vyhlašovali nebo oznamovali, zveřejňovali dva typy seznamů po přijímacím řízení, přijatí uchazeči a potom kompletní seznam. Chci se zeptat, tuším, jsem někde četl, že jsou nové parametry ohledně toho, jak ten seznam má vypadat, ohledně vlastně zisku bodů u všech uchazečů, případně, že by tato listina výsledková měla být potom součástí spisu u všech uchazečů. Tak jenom prosím potvrzení nebo vyvrácení. Ano, ano, nebudete po řádných termínech žádnou výsledkovou listinu zveřejňovat, protože výsledky mít nebudete. Výsledky dostanete až po řádném i náhradním termínu a pak budete mít jedinou výsledkovou listinu, o kterém jsme hovořili, že by to mělo být to PDF-ko, kde budete mít všechny sloupečky za všechna kritéria, jak jste je bodoval, podle toho, jak jste je do 31. ledna stanovil, včetně té jednotné přijímací zkoušky. Takže to potom bude jediná výsledková listina o přijatých a nepřijatých uchazečích. Červeně budete mít přijaté, zeleně nepřijaté, nebo je budete mít nějak rozlišené, ale všichni uvidí, kolik bodů za jaké kritérium dostali. Tohle vy jako PDF-ko pošlete do systému, zveřejníte to na veřejně přístupném místě ve škole a možná to zveřejníte i na webu, když budete chtít. A to bude tenhle ten výsledkový seznam, který potom vložíte do spisu, kterým ten spis vlastně jakoby uzavřete. Rozumím, to znamená, takto kompletní přehled budou mít ty dispozici úplně všichni a bude součástí spisu úplně všech uchazečů. Ano, a hlavně ho všichni uvidí veřejně a najdou se podle toho registračního čísla vlastně v tom systému, se dohledají, jak dopadly na všech těch školách, kam se hlásili, respektive oborech, kam se hlásili. Rozumím, to znamená, že třeba výsledková listina, která bude mít 5-6 stran, tak u všech těch 200 uchazečů my to budeme tisknout a dávat všem do spisu. Je to tak. My ještě řešíme, jestli najdeme nějaké jiné jako jednodušší řešení, ale nemusíte to mít 12. písmem Times New Roman do toho spisu. To je jako rozumím. Základní jenom reakce, pokud to budete dávat do každého spisu. Snažíme se ještě vymyslet, jestli existuje nějaká varianta, jak by to šlo zjednodušit administrativně, ale zatím nemám na to odpověď, takže platí to, co říkáte vy a je to tak. Děkuji a pak poslední, omlouvám se. Ještě je situace, kdy uchazeč se dostane na jednu školu, na té druhé podá odvolání a čeká se na výsledek a může se tedy stát, že bude nakonec mít možnost nastoupit na dvě školy, ale už jak zaznělo, tak nemá povinnost vlastně škole sdělit, na kterou nastoupí.
To znamená, že v krajním případě se to škola dozví 1.9., takže spíš možná připomínka, jestli i toto nedat jako povinnost, že jakmile se to uchazeči dozví, tak aby to dal školám vědět, aby mohli reagovat. A další doplňující otázka, co s takovým volným místem po 1.9., jestli obsadit dalším kolem, anebo jakým způsobem? To je na vašem rozhodnutí, jestli tohle jedno volné místečko si necháte a bude vám stačit, že budete mít 29 přijatých uchazečů, nebo si ho necháte volné na případné přestupy, které samozřejmě v průběhu školního roku mohou nastat, a nebo také se můžete rozhodnout, že i vyhlásíte další kolo přijímacího řízení. Ale myslím si, že i v rámci financování vám to jedno volné místečko tam do toho žádným způsobem nezasáhne. Takže to je k tomu počtu a samozřejmě může se teoreticky stát, proto tam ta povinnost toho uchazeče není, že ten krajský úřad rozhodne koncem srpna, ale taky může rozhodnout i v průběhu září. Ano, je to tak. Děkuji za všechny odpovědi. Jestli mohu, Eliáše, Gymnázium u Libeňského zámku. Já bych tady rád navázal na to číslo 29, protože měl jsem dva takové možná pro někoho detailní dotazy. Pokud jde o to vzdání se toho místa, tak třeba my nabízíme 120 míst. Jestliže dostaneme tedy soupis 120 přijatých žáků a jeden jediný z nich se vzdá místa, máme povinnost vyhlásit druhé kolo? Rozhodně nemáte povinnost vyhlásit ani první kolo přijímacího řízení. Ne, ale v tomhletom případě, čili to jedno místo nemusíte, může, rozhodně může nemusíte, zůstat volné. Nemusíte. Ono by tam teoreticky mohlo dojít i k nějaké termínové kolizi, že při vyhlašování by tam těch 120 fakticky bylo a to vzdání se by přišlo později. Děkuju. A druhý dotaz, který se týká těch rozhovorů, upozorňuji, těch náhradních rozhovorů u cizinců, nikoli nějaké naší vlastní školní přijímací zkoušky. Tak doposud to bylo tak, že pokud se k nám hlásili cizinci, tak v prvním či druhém termínu toho kola přišli a u nás tedy jsme pořizovali s nimi ten náhradní rozhovor. Teď by se mohlo stát, že jako jedna ze tří škol, na kterou se hlásí, tak na jednotnou přijímací zkoušku vůbec k nám nepřijdou. A pokud bychom tedy chtěli ten rozhovor s nimi, tak my jim vlastně ani neposíláme pozvánku, protože tedy k nám na přijímací zkoušku nejdou, čili je možnost nějakého náhradního řešení, pokud bychom chtěli je aspoň chvilku slyšet, jak mluví česky, tak je pozvat na nějaký ten náhradní rozhovor. Vy je musíte slyšet, vy ten náhradní rozhovor musíte uskutečnit. Čili ten náhradní... A doplním, ano, a tam není nějaká striktní úprava toho těch termínů, to je takové relativně individuální, takže můžete se individuálně domluvit, kdy má čas a kdy vám se to hodí, aby přišel a samozřejmě to stihlo vyhodnotit do toho vlastního přijetí. Takže to musí určitě proběhnout zase do toho rozřazení, do toho finálního rozřazení, které děláte vy, ty seznamy přijatých. Čili ten náhradní rozhovor, on musí uskutečnit na všech třech školách, na které se hlásí? Pokud tam žádal o nahrazení té zkoušky. Ano, musí. Musí, děkuju. Ano, jo, a jenom doplním, co říká k tomu vyhláška od kolegy nápověda, posílá se pozvánka taky na ten pohovor, aby byl chráněn ten účastník řízení, že je relevantně pozván, to jenom doplňuji. Já mám ještě dva dotazy teda k té propagaci pro ty rodiče, aby maximálně využívali té elektronické formy přihlášek, jestli to spuštění v lednu není pozdě, nějaký ty propagace, když už 1. února vlastně to mají dávat. Já si myslím, že ta mediální masáž by měla teda trvat déle, protože někteří potřebují více tlaku na to, aby teda to zapůsobilo. Tak to je ke zhodnocení. Takhle, jsem si téměř jistá, že základní školy už po všech těch školeních výchovní poradci
rodiče a jejich uchazeče informují. Už ty informace mají ze základních škol, protože už jsme s nimi o tom mluvili, už se nás na to poptávali, my jsme jim informace posílali. Takže už teď na třídních schůzkách informace rodiče dostávají od základních škol. Na druhou stranu, vy, když už jste teďka realizovali dny otevřených dveří, tak věřím, že kdo ty informace už měl, protože jsme už před měsícem, možná i měsícem a půl jednali v rámci asociací škol a něco podobného jsme už jim představovali i třeba před tím měsícem, takže už školy, které ty informace měly i dřív, tak i to poskytovali při dnech otevřených dveří. Pokud ještě je budete mít teď nebo i začátkem toho ledna, tak zase ty informace mohou mít samozřejmě od vás. Ty letáčky jim také můžete dávat. A věřte nám, že ten leden, kdybychom to udělali v půlce října, tak budou tak neuvěřitelně netrpěliví. A my jim budeme pořád říkat, ale to jsou všechno předběžné informace. Ono se to ještě může změnit, protože ještě zákon není schválený a ještě není vyhláška schválená. Takže i my teďka máme 99,9% jistotu, že ta vyhláška bude ve sbírce. Takže vlastně i předběžné informace dáváme vám, takže by to bylo velice nezodpovědné jim něco v říjnu říkat, protože i třeba teď v rámci toho finalizování té vyhlášky jsme drobnosti dolaďovali a opravdu se tam ještě situace mohla někde změnit, tak by to od nás bylo nefér, kdyby jsme jim v lednu řekli, ale to, co jsme vám říkali v říjnu, vlastně už není pravda. To je pravda, mě ta legislativa úplně nedocvakla, to se omlouvám. Takže opravdu, ať potom mají ty správné, koncentrované informace ze všech stran stejné. Děkuji. A druhý dotaz je ještě ke kritériům. Teď už není povinnost vlastně hodnotit kritéria, co se týče vysvědčení nebo nějakého průměru, ale v loňském roce teda byly instrukce z MŠMT, co přišly, že nesmí být vylučovací kritéria, pouze hodnotící. A to je od začátku, to jsme to jenom upřesňovali. Tak, ano, správně, že nesmí teda být to. Jak je to teda letos, když to není povinnost, můžeme si nastavit třeba, že přijímáme žáky do průměru 1,8? Vy jste maturitní obory, bavíme se o maturitních oborech. Ano, ano, maturitní obory, ekonomika a podnikání. Nezapomínejte, že jednotná přijímací zkouška se musí podílet na kritériích přijetí 60%, takže vlastně to nejde. Jo, jenomže když jsme tím vyloučili, upřímně řečeno, tím, že jsme soukromá škola, samozřejmě, že se to netýká, teď se nechci jako dotknout gymnázia, tam se čtyřkaři hlásit asi nebudou, předpokládám, ale tím, že jsme soukromá střední škola, tak si někteří rodiče myslí, že když mají děti čtyřky od zhora až dolů, tak si zaplatí školu a přijmeme je i s těma čtyřkama. A my jim vysvětlujeme, že teda to nejsou úplně výsledky na maturitní obor a měli by se spíš zaměřit na učební obor. Ale někteří si to nedají vymluvit a zatěžují přijímat řízení. Úplně vám rozumím, ale říct, že nebudete přijímat pod takovejhle průměr, opravdu nemůžete. Je to vylučovací. Ale my, můžete my jsme si stanovit, teda to nastavili do mínusu potom, že odečítáme body. Ale můžete si stanovit, že v rámci školní přijímací zkoušky mohou získat tolik a tolik bodů a vy si stanovíte cut-off score, že pod 20 bodů prostě nepřijmete takového uchazeče. V rámci stanoveného cut-off score za školní přijímací zkoušku. Ono stačilo nastavit i minimální hodnotu matiky a češtiny. Ano, to by stačilo, ale vyhli byste se tím tomuhle kritériu, které se nám opravdu nelíbí a které by krajský úřad mohl v rámci odvolání třeba shodit. No, chápu. Děkuju. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat, jak jste mluvili o tom, že musím oznámit těm tomu zákonnému zástupci, že má možnost nahlížet do spisu a že to můžu napsat na tu pozvánku. Ale já přece nebudu posílat všem svým uchazečům pozvánku, jenom těm, co přijdou ke mně na školu. Pokud nekonáte někde žádnou část, kde je fyzicky potřebujete, tak to můžete napsat klidně i do těch kritérií vyhlášených do konce ledna, pokud
Ten harmonogram je totiž úplně jasně daný, takže klidně napište, v těchto třech dnech můžete přijít nahlížet do spisu a tohle ta informace je podle nás akceptovatelná, protože řízení ten uchazeč se k ní dostane, má ji, protože tam jinak ten prostor pro zasílání nějakých výzev jako je minimální, takže my vlastně toto doporučujeme jako řešení. Dozví se to, ví to od začátku toho řízení vlastně, že na základě toho se hlásí, kdy je ten prostor, takže to doporučujeme a tím my jako ministerstvo školství považujeme za splněnou tu podmínku vyzvat k seznámení se s podklady, čili napíšete do kritérií, oni vám pošlou přihlášku, jinak vlastně nekomunikujete a oni ví od začátku, že tam můžou přijít a buď přijdou nebo ne. Dobře, moc krát děkuju. Dobrý večer. Chtěl jsem se zeptat, nebo jestli jsem pochopil správně, že Auto Remedura může ovlivnit celý algoritmus? Ne. Autoremedora už je po algoritmu, řekněme. Autoremedora je de facto rozhodnutí o přijetí, ale zapomeňte na tu autoremeduru dosavadní. To, že se někdo podal žádost o přijetí na odvolání a na ta uvolněná místa jste to takhle jako nabírali, že jo? To skončilo. Takže autoremedura jenom, když uchazeč podá odvolání, řekně, vy jste mi špatně spočítali školní přijímací zkoušku, neměl jsem 12 bodů, ale 21 bodů a vy to uznáte sami, tak se tím nemusí zatěžovat krajský úřad a vy vlastně vydáte takové malé rozhodnutí o odvolání, čili autoremedurou změníte to rozhodnutí, ale už je to nad rámec, je to opravný prostředek a ten uchazeč je přijat u vás a pokud byl v tom prvním kole nebo případně v jiném kole přijat i jinde, tak je v tom momentu už přijat na dvě školy a může si vybrat až do toho září, jak jsme o tom mluvili. To stejný případ, jako kdyby rozhodl krajský úřad. Čili když to jenom pro jistotu shrnu, vy když budete přijímat uchazečů, 30 uchazečů, ale systém vám jich tam přiřadí jenom 28, protože buď ostatní nesplnili kritéria, nebo v rámci priority byli přijatí na jinou školu, tak v rámci tohoto daného kola nemůžete žádným způsobem doplnit tu kapacitu z 28 do 30 a přijmout nad rámec toho systému někoho jiného, kromě teda toho odvolání na vaše pochybení. Ta dvě místa, která tam máte volná po tom rozřazovacím algoritmu, buď použijete pro vyhlášení druhého kola přijímacího řízení, anebo vám bude stačit těch 28 a žádný další kolo vyhlašovat nebudete a třeba si je tam necháte a teď řeknu na přijetí do prvního ročníku pro žáky s dočasnou ochranou, kteří jako jediní mohou být v průběhu prvního ročníku vzdělávání, nebo si je tam necháte na ty přestupy a tak. Děkuju. A pak jsem měl ještě jeden dotaz a to je k tomu, zda teda uchazeč může být přijat na ty dvě školy zároveň. Protože, vysvětlím, u nás je standardně, my jsme střední zdravotnická škola a standardně se k nám hlásí uchazeči, že si dají jeden obor třeba zdravotnické liceum a druhý obor praktická sestra. A ve finále budou přijati na oba ty obory? Nebo může se to stát, že... V rámci běžného stavu věcí nemůže, protože systém vyhodnocuje priority a uchazeč je přijat jenom na jednu školu a ostatní obory, na které se hlásil, tam je z toho systému jakoby vyškrtnut a automaticky nepřijat, i když byl úspěšný v těch kritériích, tak jde jenom na tu školu s nejvyšší prioritou, kam se vzhledem k výsledkům dostal. A jediný případ, kdy se může stát, že bude mít dvě školy, opravdu, když škola pochybí a v rámci odvolání se napravuje to, že měl být původ přijat, ale škola chybně ho dala v úzovkách pod čáru a měl být nad čarou. To je jediný případ a to budou spíše jednotky případů, protože máme informace z krajských úřadů, že to jsou velmi výjimečné případy, kdy vyhověli nějakému odvolání z jiných důvodů než z těch kapacitních, kdy vyhověli odvolání prostě proto, že tam došlo k nějakému právnímu nebo skutkovému pochybení. Děkuji. Dobrý den, Ticháčková, Masaryková střední škola chemická. Já jsem se jenom chtěla zeptat, jestli v nové přihlášce bude i kolonka na mail na zákonné zástupce, když teda máme eventuálně hovořit. Ano. Děkuji. Bude tam i telefon. Jsou to nepovinné údaje, principiálně, ale budou tam.
Děkuji, dobrý večer, Šiková zdravotnická škola. Já jsem se chtěla zeptat, protože máme dálkové zkrácené studium oboru praktická sestra, tak jsem se chtěla zeptat, jestli i tito studenti musí být zaneseni vlastně v tom systému, ano. Protože to jsou maturanti. Ano. A jako kritérium vlastně nedělají přijímací zkoušku, protože už maturitu mají. Ano, budou v tom systému, aby jsme o nich měli představu. Musí být v tom systému, v tom oboru vzdělání s tím příznakem zkrácené studium. Ano. Nebudou rozřazováni do jednotné přijímací zkoušky. Vy si je přijmete na základě školní přijímací ano. zkoušky, pokud budete konat, ale v systému být musí. Ano, děkuji. Dobrý den, já bych se chtěla jenom zeptat, navážu tady na kolegyni ohledně kritérií. Zatím nebylo možné použít jako kritérium známku schování nebo hodnocení chování. My to rozhodně jako nedoporučujeme používat jako samostatně, protože to je obecně jako problematické kritérium samo o sobě. A nelze vyloučit, jako, že to může být teoreticky i jako žák třeba se speciálními vzdělávacími potřebami. Jo? Takže my to jako rozhodně nedoporučujeme takové kritérium samostatně používat. Ale samozřejmě prostě pokud budete třeba jako vyžadovat třeba průměr, tak tam typicky jako to započítaný bude. V průměru známka schování? Kdybyste počítali průměr z nějakých známek a bylo v tom zahrnuté i chování, tak v tom případě může být součástí toho průměru třeba ze všech známek za celé pololetí. Rozumím. Já jenom, abych vysvětlila, my jsme učňák a v rámci bezpečnosti práce, když nám tam přijdou žáci nezvládatelní, tak vlastně máme problém. Tomu rozumím. Pak je ke zvážení, jestli to jako nelze vyřešit jako nějakou školní jako přijímací zkouškou, kde se třeba už předem ověří ty jejich znalosti třeba jako právě z pohledu jako té bezpečnosti. A jinak samozřejmě pak... Rozumím, ale pak samozřejmě, pokud se bude chovat jako, bude porušovat své povinnosti, to pak k tomu samozřejmě slouží institut případně vyloučení zase ve školském zákoně, jo? Jako na druhou stranu vy nemůžete v rámci přijímacího řízení vůbec zjišťovat, na základě čeho mu ta dvojka schování byla dána. Na každé škole ta kritéria mohou mít jiná. Může to být průšvihář, který opravdu je nezvladatelný a má tam tu dvojku schování, ale taky mohl pochybit v jiné škole pro jejich klasifikační řád a mohl si zakouřit ve škole a přitom je jinak jako použitelný pro vzdělávání. Takže skutečně takovéhle vylučovací kritérium nedoporučujeme dělat. Rozumím, děkuju. Teďka vás neslyší online, jestli tam ještě někoho máme, ale já jenom zopakuji, že tady uvažuje paní kolegyně, že by se tam třeba dávalo jenom nějaké minimum bodů, pár bodů, jako nějaké rozhodnutí, třeba půl bodu a jeden bod tady padalo v rámci kritérií. Já jenom řeknu, úplně na place to, jak to je. Ministerstvo školství nemůže samo o sobě rozhodnout o tom, že vaše nějaká škola má nějaká zákonná nebo nezákonná kritéria. Takže tady nesedí zástupce instituce, která to umí. Česká školní inspekce je ta, která kontroluje zákonnost a nezákonnost věcí ve školách. A já teď neumím garantovat, jak v kontextu nějaké konkrétní situace bude ten, který orgán tady v tomto případě kontrolní rozhodovat. Ale my máme jednoznačný názor, že tohle je kritérium, které bychom nepoužívali a považovali ho za protizákonné i proto. Já vám teďka přečtu, co říká obecně ta novela, on to říká i dneska školský zákon, co se ověřuje u přijímacích zkoušek. Ověřuje se vhodné schopnosti, vědomosti a zájmy uchazeče. A já úplně nevím, pod co z toho by se to mělo podřadit. To je obecně, co se má u přijímacího řízení zjišťovat o těch uchazečích. A tady to úplně není za mě a za nás. Ale pojďme asi na další dotaz. Dobrý den, Michal Švarc, obchodní akademie Veklov. A já jsem se chtěl jenom ubezpečit
v těch kritériích přijímacího řízení. Jako poslední položku je silně doporučeno dát ten los, nebo musí to tam být přímo? Musíte využít všechny možnosti, které jste si v těch kritériích stanovil. A když je všechny vyčerpáte a přesto nedocílíte plného rozřazení, tak vám nic jiného nezbyde. A to i v případě, kdy tam ten los výslovně napsaný nebude. Takže já ho tam radši psát nebudu a pak ho můžu použít. Ano. No, ano, vy ho prostě budete muset použít, pokud vyčerpáte všechna kritéria, která máte, tak ho budete muset použít bez ohledu na to, zda ho tam máte napsaný jako poslední nebo nemáte napsaný jako poslední. Já chápu, že tam bude užitečný, na druhou stranu pro veřejnost to nebude vypadat úplně dobře, když to tam prostě bude. Budou se ptát, proč chceme někoho losovat. Já nastavím ty kritéria tak, že to nebude asi potřeba, ale chtěl bych se vyvarovat toho, že... Já jsem ani nemyslela, když jsem o těch kritériích hovořila, že byste tam ten los explicitně dávali. Že to prostě vyplývá z povinností daných správním řádem a z toho, že to musíte rozřadit a dostali jste se do situace, kdy už jinak prostě nemůžete. Když tam nenapíšete, tak to není protizákonné a použijte ho, když by se potkali dva uchazeči na jednom místě. Procházka učiliště vaším. Já mám jen k tomu takovou připomínku. Já jsem dělal nějaký výpočet vlastně kombinační a my jsme teda zjistili, že vlastně když se udělají průměry z vysvědčení, tak je méně kombinací možných, přijatelných, než kolik přijímáme žáků, protože jsme v tom poli někde dole. A teď teda jsme dumali, jak další kritérium nastavit, aby jsme neměli dva žáky na jednom místě. A tady jsem si udělal takovej, to já nebudu tady rozebírat, ale to si udělají sami, že vlastně z těch průměrů za ty tři vysvědčení se dá stanovit, jestli ten ke konci měl spíš rostoucí tendenci nebo klesající. A vyšlo mi, že na 6 stejných průměrů mi vyšlo 5 různých výsledků. Tak si myslím, že by to byla jako cesta. Jo, jako... Já jsem vám plně neporozuměl, jestli no, ostatní ano, ale pochopil jsem, že to nabízíte jako možnost... Jako alternativu, než se začne losovat, že to vypadá trošku jako exaktně, ano. Že vlastně, když ty průměry mají rostoucí tendenci, tak tomu můžu přiřadit nějakou lepší hodnotu, než když to má klesající tendenci. Můžete v těch doplňkových kritériích lze být vlastně no. docela kreativní, a to byla Vlašim, rozumím, takže vážení kolegové Vlašim, když tak tam pro radu. Střední odborné učiliště. Já ještě řeknu to, co říkám v podobných situacích a taky říkám, že vím, že se vám to nebude líbit, ta moje odpověď, ale když byste opravdu měli jenom v rámci učebních oborů to hodnocení z těch předchozích výsledků vzdělávání, tak protože tady porovnáváte vlastně neporovnatelný v rámci těch vysvědčení, protože budete stejným způsobem porovnávat jedničky nebo čtyřky ze 7. ročníku, ze kterého se vám tam mohou uchazeči hlásit, ale úplně stejně jedničky a trojky z 9. ročníku. A vy vlastně zjistíte, nebo i z toho zahraničí, když se vám budou hlásit, tak zjistíte, že vlastně výsledky toho, z té 7. třídy vám průměrově výjdou mnohem lépe než výsledky toho průměru z 9. třídy, ale vy vlastně vůbec nevíte, co ten, který k vám půjde ze 7. třídy, umí, co z výstupu za 8. a za 9. ještě vůbec stihl se doučit, pokud to vůbec zkoušel. Takže pak tady je jediná rada, která můžu říct, a vím, že se vám nebude líbit, stanovit si školní přijímací zkoušku, třeba i z výstupů ze základní školy z 9. ročníku, nějakou otázku z češtiny, nějakou otázku z matematiky, nějakou otázku z toho, co potřebujete pro ten svůj obor, když by to bylo z přírodovědy nebo ze zeměpisu. A teprve na tomhletom jediném objektivním kritériu zjistíte, co ti vaši uchazeči, kteří se hlásí opravdu z široké škály a máte jediné kritérium, to vysvědčení, co vlastně umí a s čím k vám do toho prvního ročníku přijdou. Pak se může ukázat, že opravdu ti nejlepší s těmi jedničkami ze 7. ročníku nebudou umět vůbec nic proti těm trojkařům z 9. ročníku.
Žádnou ruku už nevidím a z režie na nás určitě taky už ošklivě koukají. Tak já vám si dovolím moc poděkovat za vaši trpělivost, za to, že jste vydrželi až do konce. Bohužel ti, co odešli, tak ty už si nevyslechnou poděkování, že jste tu vůbec byli, že s námi takhle diskutujete a že se chcete dozvědět, jak to přežít a jak to projít bez úhony, takže za to velké díky a protože nejenom prací živ je člověk, tak si vám ještě na tomhle místě dovolím popřát v tomhletom hezkém adventním čase, abyste měli čas myslet taky na sebe, na svoje blízké, na svoje rodiny a abyste si mohli i v některých těch chvílích odpočinout a na přijímací řízení zapomenout. Takže hezké svátky, když se už neuvidíme a šťastnou cestu domů.